Zkoumáme, co nám veřejnoprávní mainstream zkreslí, zamlčí, zmanipuluje, v čem nám úmyslně a účelově lže. Pořad Zkoumavka je tu o toho. Zaměříme se na veřejnoprávní ČT24 a budeme náhodně zkoumat z živého vysílání informace předkládané nám ve zpravodajské liště ČT24 pohledem nezaujatého a nezávislého subjektu, který se nebojí, respektive díky své nezávislosti může dát věci do souvislostí, tedy mnohem lépe odhalit veškerou manipulaci a úmyslné zkreslování nám podávaných informací. Pořad má za cíl naučit veřejnost přijmout informace především z veřejnoprávního média přes filtr svého nového poznání, kdy pak dokáže sama odhalit manipulativnost veřejnoprávních médií. Nebojte, není na tom nic těžkého. Myslíte, že to dokážete? My bychom vám v tomto pořadu s tím chtěli pomoci. A zbytek už je jen na vás. Tak, vážení posluchači, středa je tady opět a není to středa, debaty je třeba, ale je to pořad Zkoumavka. Jednou za 14 dní vždy máme Zkoumavku a pak zase středa, debaty je třeba. Zkoumavka by měla být o tom, že zkoumáme manipulaci a propagandu veřejnoprávních médií. Měli bychom se na to zaměřit, budeme se na to zaměřovat, ale samozřejmě nám neuniknou i jiné témata, která možná s tím nemají nic společného, ale většinou se to krásně s tím nechá spojit, jak Česká televize podává určité zprávy, které budeme podávat i my. A já se budu vždy snažit to jako trochu srovnat, jak by to měla podat, nebo jak to podává Česká televize a jak to je ve skutečnosti. Máme tu samozřejmě dva osvědčené hosty. Jedním z nich je Milan Vidlák. Ahoj, Milané. Ahoj, Pavle, zdravím všechny posluchače a diváky Svobodného vysílače a zdravím taky na druhém konci ještě Honzu Piroutka. Ano, a Honzu Piroutka, toho taky zdravím já. Milan už tě pozdravil. Ahoj, Honzo. Ahoj, Pavle, Milane, a ahoj všichni posluchači, diváci. Zdravím vás z praskačky. Ano. No, bohužel dnes je zase Milan na místě jako novinář, který stále cestuje, kde je velmi špatný signál po Skypeu, takže musíme využít služeb nějakého operátora telefonního a jedeme po telefonu, což nám zase, nebo nás omezuje, nebo vás omezuje v tom, že nemůžete volat na telefon, který tu je běžně do studia připraven, ale můžete volat po tom Skypeu, který má adresu svcs.vysílání, takže ten je volný pro změnu, takže kdyby někdo chtěl volat živě do studia a má k dispozici Skype svcs.vysílání, tam ho klidně můžu vzít. Můžete tam psát i nějaké vaše postřehy na toto, anebo můžete též na mail. Byli bychom velmi rádi, kdybyste se k tomu vyjádřili. Tak, to, jestli můžeme porovnat dost dobře, co se, jak referuje Česká televize o určitých událostech, tak to bychom mohli teď krásně dát jakoby na příkladu z toho setkání těch, co to tam bylo, vlastenců na zámku, jak se to jmenovalo, Milane? Příčovi. Příčovi, někde u Sedlčan, nebo někde tam to bylo, ano. Že jo? Tak ano. Zámek Příčovi, kde ty, Milane, si určitě byl. A já, abych pravdu řekl, jsem zase nějak moc neslyšel nic o tom setkání, kde bylo docela dost významných lidí, kterých si samozřejmě Česká televize a celý mainstream vůbec nějak nevšimlo. Nebo když o tom hovořili, já jsem to teda neslyšel, že by to bylo v mainstreamu, pokud ano, Milane, řekni, jakým způsobem o tom mluvili, tak potom teda je třeba se kouknout opravdu a tady je právě možné porovnat přesně, protože ty jsi tam přímo byl, ty jsi to přímo možná i organizoval, Milane, tak tady se může jasně ukázat, jak
tyto média manipulují, pokud vůbec se toho všimnou. Takže ti dám slovo jako první a toto bych vzal jako první téma dnešního pořadu. Milane, máš slovo, trochu to popiš a zkus to vždycky porovnávat s tím, jak nebo zda vůbec referovala Česká televize. No, já, Pavle, trochu musím tady tvoje úvodní slovo uvést na pravou míru, aby zase nenařkli nás, že vlastně manipulujeme nebo posouváme. Dobře. Česká televize je v tom tentokrát nevinně. Když to vemu z té strany toho, jak se o tom setkání referovalo, protože Česká televize o tom, pokud vím, nereferovala nebo nehrála v tom nějakou hlavní úlohu. To tentokrát obstarali její mainstreamoví kolegové, jako z jiných médií, ale ne z veřejnoprávních, ale z těch soukromých. No ale už i to, že nereferovala, je velká chyba, protože tam byli velice významní lidi. To možná ano, ale zase na druhou stranu samozřejmě zapadá to do toho směru, kterým ta Česká televize referuje, takže nebylo to nic překvapivého. Většinou volí se dva druhy taktiky, je to samozřejmě manipulační, jedna z těch manipulačních technik, to znamená, buď se o něčem jakoby mlčí, anebo když už se o tom nemlčí, tak se o tom referuje vlastně kresleně. Jo? A to byl tento případ. To znamená, vlastně tam byly obsaženy obě techniky. Jedna část médií nereferovala vůbec a druhá manipulovala, až se z nich prášilo. No, to říkal právě Petr Štěpánek, který měl být tenkrát tou členem nějaké té rady pro televizní vysílání nebo co. Ten říkal, že mu ani tak nevadí, jak manipuluje, že mu vadí, co ta Česká televize, ne co dělá, ale co nedělá. To, že mu vadí, že o tom prostě nereferuje o určitých věcech, prostě nechává to být, vůbec o tom nemluví. Takže tomu vadí víc a to je přesně to, co teď předvedla Česká televize samozřejmě. No, to sice ano, ale jako zase to, oni taky jako nereferujou jako o každém setkání nebo o každé akci. A tohle jako byla vlastně soukromá akce, nebylo to nějak jako gigantické, nebyly tam jako 10 000 lidí. Takže tam si asi jako nemyslím, že by to zrovna byla jako nějaká velká výčetka směrem televizi. Já znám akce, kde byly 4-5 lidí, že? Kde tam, co se jim zapralo do konceptu. A jak pak mordě o tom referovali, jak pak to přibarvili, jak pak řekli, kolik lidí tam demonstrovalo proti tomu a tomu, nebo chtěli to. A bylo tam 4-5 to lidí. Jo? A to není jeden případ. To ano, ale to by museli být liberálové nebo duhoví bratři nebo někdo takový. Ano, a to je o tom právě hovoříme, že určité věci Česká televize prostě nedělá a dělat by to měla. A to je ta obrovská chyba. To je ta manipulace, taková. No to není manipulace, že ono to je prostě, já nevím, jak to nazvat. Na to možná budeš mít odborný výraz sám. Já bych toto ponechal bez komentáře a jenom vrátil bych se vlastně k tomu, o co se tentokrát jednalo, co se stalo. V Příčovech u Sedlčan se konala taková zahradní slavnost, setkání, které bylo nazváno vlastenecké, protože 9. srpna, ono se to konal 10. srpna, ale 9. srpna byl Mezinárodní den původního obyvatelstva, který vyhlásila OSN a toto bylo takové jakoby vtipné spojení s tím, protože když se hájí různé dneska menšiny, různí původní obyvatelé, jako indiáni a to bylo takhle myšleno, tak vlastně toto bylo tak jako humorně pojato, jakože vlastně si zaslouží i Evropané tento Mezinárodní den původního obyvatelstva nebo Češi. A tak to bylo jakoby takto spojeno a proto to takhle bylo koncipováno. Jo, takže to bylo trošku jako nadsázka, humor, ale bylo to vlastně soukromé setkání na zámku Příčovech, to je takový chátrající barokní zámeček, který opravuje doktorka Alice Tomková, ten mimochodem to velmi zajímavá paní, je to i čtenářka vlastně Šifry
a posluchačka Svobodného vysílače a prostě je takováhle. Teď, kdyby si viděl televizi, tak přesně tam teď mluví tato paní do mikrofonu. Já tam totiž pouštím záběry televize Raptor, který tam byli jako jediný, patrně asi, který to natáčeli, že? A teď tam právě ještě mluvíte. Prima tam taky byla? Dobře, tak to potom řekneš, jak o tom referovala Prima. Ačkoliv to je soukromý médium, to nás celku nezajímá, nás zajímají ty veřejnoprávní, ale přes to můžeš, povídej. Mm-hmm. A tak po to všechno v pořádku, vlastně já jsem o tom věděl od začátku, já jsem toho byl od začátku, protože jsem jako o tomhletom záměru věděl jako jeden z prvních a jsem jako nadšený, souhlasil jsem s tím a jako i jsem tam pozval naše čtenáře, protože je fakt jako krásné místo, ten barokní zahrada, jako opravdu ta doktorka se snaží tam opravit, restaurovala tam zámeckou kapli svatého Vojtěcha, kde před 2 lety vlastně ty opravené sochy vysvěcoval i kardinál Dominik Duka, takže to byl takový jako první ročník té slavnosti a teď měl být druhý. Mm-hmm. No, takže se tam vlastně sezvali různí lidé a jedním z těch lidí byl sociolog Petr Hampl. Ten mluví který, teď akorát tam na obrázku pro ilustraci. Kterého tam Alice Tomková pozvala, on slíbil, že přijede a zároveň, protože má dost kontaktů, tak pomohl s koncipováním programu a i s oslovováním dalších lidí. Že nakonec vlastně tam přijelo spousta lidí, jak z řad hostů, tak z řad účinkujících. Byly vytvořeny vlastně takové diskusní panely na různá témata. Nakonec byl tam i vlastně perfektní koncert Zuzany Styrské a jeho skupiny Gospel Time. Byl to velmi pestré, byl tam občerstvení, vlastně takové jakoby poklidné přátelské setkání, na které dorazilo asi 200 lidí. No a potud je všechno v pořádku. A vlastně když se to celé rozběhlo, v 10 hodin to začalo mší svatou, pak ve 12 se rozběhly ty diskusní panely, tak asi po 13. hodině najednou se vlastně ozvalo sáhodlouhé troubení vozidel a najednou se blížil vlastně k hradbě toho zámku nějaký průvod a dorazili duhoví aktivisté vlastně LGBT komunity, kteří vlastně začali křičet megafonem něco o tom, že tam jakoby nemáme co dělat, prostě různé nadávky tam padaly jako o fašismu a tak dále a prostě také různé zmatené proslovy, protože nedávalo to moc jakoby smyslu, co tam říkali ti lidé, ale důležité, že to vlastně jakoby narušili a snažili se vyvolat nějaký konflikt. To se jim úplně nepovedlo, ale tato jejich návštěva nebo to jejich narušení toho setkání se stalo právě potom odrazovým ústkem jakoby pro to, jak, proč se to vlastně dostalo vůbec do mainstreamových médií a jak o tom referoval. A tady na tom, protože u té většiny dezinformací nebo manipulací my se vždycky jenom jakoby dohadujeme, jak to asi mohlo být, nebo jestli je to schválně, nebo není to schválně, ano. Co tam je špatně, není tam špatně. My vlastně často nevíme, jak to bylo doopravdy, protože jsme u toho nebyli. A tady si u toho byl. Přesně tak. A tady je obrovská výhoda, protože jsem u toho byl a nejenom, že jsem byl tam, ale že jsem i věděl, jak to celé bylo od začátku. A právě jakoby tohle, to, co tam předvedli ti aktivisté, tak posloužilo vlastně k útoku na tohleto setkání a k plným dezinformačnímu, totálně manipulačnímu spojení s tím, jak to doopravdy bylo. Protože, a teď to ve zkratce vysvětlím, Petr Hampl, který se na tom setkání podílel, jak jsem říkal, že vlastně spolutvořil ten program a oslovil nějaké hosty, tak on je zároveň členem, myslím, že místopředsedu a spoluzakladatelem združení, Združení přátel bílého heterosexuálního muže. Přesně tak, děkuji. Združení přátel bílého heterosexuálního muže. Ale to, ta organizace nebo ten spolek s tím neměl nic společného, tam byl Petr Hampl sám za sebe. Mm-hmm. Ale právě tahle to, že on toho je členem, založil to někde v roce 2017, tak oni na tom vlastně postavili, že to celé setkání bylo jakoby vlastně
proti tomu homosexuálnímu průvodu, protože ve stejné době se v Praze konal ten Prague Pride. Ano, k tomu se taky dostaneme. Takže to celý vlastně na to navlíklo, ačkoliv to vlastně vůbec nemělo s tím nic společného. Vůbec tam se o homosexuálech nemluvilo, nebylo to v tématech, nikdo se k tomu nevyjadřoval, vlastně bylo to úplně o něčem jiném, ale oni to vlastně využili tady to narušení ze strany těch LGBT aktivistů a udělali to, že jakoby oni narušili setkání přátel heterosexuálního muže a celý to vlastně takhle naroubovali. A udělali to úplně všichni, celý to jakoby rozmázli a úplně vlastně lhali, kde mohli, protože takhle to vůbec nebylo. Já bych, abych to tady nevyprávil úplně jakoby do detailu, tak můžu ho odkázat, jsem o tom napsal vlastně teďka velký článek na webu Šifry, na www.časopis.cz si můžete vlastně přečíst celou tu horu těch manipulací a dezinformací, které tam vlastně média v čele s Lidovými novinami pak to převzali. Aktuálně CZ. Na tom je ještě skvělý, že vlastně jeden to vymyslí, tuhle tu nějakou habaďuru a ty ostatní, jak jsou buď hloupí nebo líní, nebo já nevím, tak oni vlastně začnou to všichni jakoby přijímat a každý trochu záleží ještě navíc, takže vlastně celý se to potom jakoby posouvá a s každým dalším referováním o tom se z toho stává úplně jako ještě větší nesmysl. Takže takhle asi to probíhá. Takhle fungujou prostě, ano, takhle fungujou ty média naprosto běžně, že to odněkaď převezmou z nějakého zdroje a prostě udělají k tomu něco svého, aby to nebylo jenom to jejich, protože to původní, že jo, protože to by nemělo cenu žádnou, znáš to. No a takhle to funguje všude. A tady je dobrý právě. Toto snad si každý musí zažít na vlastní kůži, na vlastní oči, aby tam u toho byl a viděl, jak to tam kdekoliv, na kterékoliv jiné akci, kde ten člověk je, ano, aby to viděl a aby se potom kouk, jak o tom referuje mainstream. Ano, jak o tom referuje to. A tehdy, jedině tehdy, snad si může udělat okolo toho obrázek a říct si, no tak když tady o tom takto mluví, jak mluví o něčem úplně jiným, kdy to musí být úplně stejný. Tady jsem to viděl. Já přece nemůžu už jim věřit ani slovo. To je, k tomu to je dobrý, ano. K tomu to je dobrý. No, pokračuj dál, toto je fakt zajímavý toto. Ono to vlastně dokonce vypadalo tak, že to jako kdyby to bylo prostě koordinované nebo domluvené, jako kdyby vlastně tam ty aktivisty někdo poslal, protože to bylo tak jako absurdní a tak jako nepatřičné, nebo tak to vypadalo vlastně uměle, že si jako neumím představit, že by to jako napadlo úplně samotný. Ano. Jo, a jakože to bylo, prostě to mi, trošku mi to připomínalo jako tenkrát, jak tam zběhla ta nahatá ukrajinská aktivistka, když tenkrát volil prezident Zeman. Ano. Takže to taky bylo takový nějaký, jako když to vypadalo takhle jako koordinovaně, tak to mi připomnělo tuhle tu akci taky. A tam bylo vlastně úplně cítit z toho, jak oni se to snaží vlastně takhle jako jednak o tom lžou, ale jednak se snaží vlastně samozřejmě útočit na ty lidi a oni si vlastně, oni to dělají tak, že tam je třeba 200 lidí, byli tam třeba politolog Alexander Tomský nebo spisovatel Benjamin Kuras a tam zaznělo jako spousta zajímavých myšlenek, zajímavých věcí, ale oni se vlastně vždycky chytnou jakoby těch lidí, kterým už dali nějaké ty nálepky. Takže oni vlastně vyberou z těch 200 lidí 4 a na nich vlastně jakoby roztočí tu aféru, jakože to bylo něco hrozného a že prostě postaví to na tom. A tady v tom případě ještě než se to konal, tak už připravovali tu kampaň, už tam psali o tom, že a já přečtu ten titulek, jo, aby bylo vidět vlastně, jak je to obludné. Ten titulek zněl: Foldina, Jakov a spol. Jedou na vlastenecké setkání Sdružení přátel bílého heterosexuálního muže. Ano. A jak jsem říkal, to vůbec to sdružení s tím nemělo vůbec jakoby co dělat. A toho Foldinu a Jakova tam dali právě proto, že ty vláčejí médii běžně, takže ano. To už má vzbudit jakoby tu ten pocit, že to bude něco jako hrozného. A tak to bylo jakoby předem, pak tam přišli tyhle ti aktivisti, to my jsme samozřejmě nevěděli, ty tam přišli jakoby odpoledne, no a pak vlastně to začali vařit jakoby v těch novinách prostě úplně jakože
ty heterosexuály, jakože to bylo nějaké protihomosexuální setkání a tak dále, a to, pak už to celé vlastně jelo dál. Takže já si taky nemyslím, že pokud to takhle mluvíš, že by měli takové informace tito lidé, tito narušitelé, že by věděli vůbec, že nějaký hampl, že je ten přátel, nebo jestli to je opravdu nějaký předseda, nebo čeho toho spolku bílého heterosexuálního muže, tak si taky myslím, že by o tom něco věděli. Takže prostě to bylo evidentně nějakou neziskovkou, nějakou Jakubou Jandem nebo někým takovým prostě vytažena řeklo, určili se určití lidé, kteří si měli něco napsat, prý tam bylo nějaký takovej, nějaký pamflet, který tam napsali a nebyli schopni si to ani potom, ani to přečíst tam, prostě tam někam s tím sekli a utekli pryč, tak všechno o tom promluv, protože to tak přesně na to vypadá, jo. Tadyhle to napíšete, tam půjdete, narušíte jim to tam, my to natočíme, no a pak z toho uděláme nějakou prostě reportáž, která vyzní tak, jak potřebujeme my. Ano? Je to tak, no. Je to tak a tam ještě, co prostě bylo taky zajímavé, že vlastně ten jeden teda tu jako lež vytvoří a ti ostatní prostě v tom jakoby pokračují. Ano. Vlastně nikdo si to jakoby nechce zjistit, vylepšují to, přesně tak posouvají to. A mě třeba zaujalo i to, že vlastně tam ten oni, když to tam jakoby narušili tím řvaním a tím vyrušováním, že tam řvali do toho megafonu, tak samozřejmě někteří účastníci toho setkání vlastně se tam šli podívat, co se jakoby děje a šli k té zítce. Ano. A zahájili nějaký dialog vlastně s těmi lidmi, ale jinak jako bylo docela slušný, jenom si tam prostě něco vyříkávali a je akorát jeden ten pán z toho vlasteneckého setkání, tak tam vlastně házel nějaký spadaný jablka s jejich směrem, ale pak mu to ty ostatní řekli, jak to nedělá, že to je prostě zbytečný, tak toho nechal. A pak další titulek vlastně v článku byl vlastenecké setkání heterosexuálů, což je samozřejmě úplně už... To už je úplně první. Jasný. V části to samozřejmě byla jakoby lež, protože to jako vůbec jako žádný hetero... Jako myslím, že tam třeba většina lidí samozřejmě jako ve společnosti byla asi heterosexuál, ale nikdo to neskoumal, jako vůbec s tím nesouviselo. Takže přečte ten titulek, vlastenecké setkání heterosexuálů narušil jen protest duhové mládeže, aktivisty zasypala sprška jablek. Takže to jakoby vypadalo, ano. Že tam nějaký heterosexuál protestovali proti homosexům a házeli po nich jabka, ale bylo to úplně přesně jakoby naopak, že přišli tam provokovat tihleti LGBT. Přesně tak. A jabka tam házel, pár jablek tam hodil vlastně jeden, nebo nevím, jestli se k němu ještě přidal, ale prostě vůbec to takhle nebylo, takže je to celý zase otočený. Ale hned udělají vlastenecké to setkání heterosexuálů, že jo? Jak to hned krásně nazvou, aby to vyznělo, že ty heterosexuálové, že to je něco hroznýho. Jak ubližujou tím homosexuálům, že jo? Jo? Takže to je prostě neuvěřitelný. A opravdu, já bych chtěl, aby toto lidé někde viděli na vlastní kůži, protože jinak tomu snad ani nikdo nemůže věřit, jak ty média to otáčí, jak to zkreslují úmyslně. A to Pavle, se děje ještě, se vším prostě, to se děje se vším, naprosto se vším za to. Je to se vším a ještě, jakoby, co bylo třeba zajímavé, že vlastně televize Prima, která jakoby referuje o těch věcech, jako řekněme z těch mainstreamových médií, činou jako nejsvobodněji a nejotevřeněji a nevyhýbá se právě ani těm tématům, která ti ostatní ignorují, tak vlastně potom v té jejich reportáži nebo v tom výstupu, tak byla nějaká 3minutová nebo 4minutová reportáž o tom sobotním pochodu Prague Pride, který se konal vlastně v Praze. No. A na konci té reportáže vlastně začali, jakoby přidali dovětek, že o pár desítek kilometrů dál v Příčovech na Sedlčansku se odehrála ve stejnou dobu akce vyznavačů odlišného názoru a zase píšou, akci organizovala Sdružení přátelé bílého heterosexuálního muže a zase to jakoby spojili, ale tam si myslím, že to vzniklo jakoby právě tím, že jak to rozjeli ty Lidové noviny,
Takže ti ostatní novináři, že už to jakoby přejmou, jako kdyby to byl fakt. A ano. Bohužel vlastně v tomhle případě to byla lež, takže oni vlastně nevědomě přejali něco, co nebyla pravda. A teď, do teďka to opakuje úplně všichni. Ano, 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 přesně. No, je to tak. Honzo, ty jsi ještě k tomu nic neřekl. Jak to cítíš ty, nebo ty jsi tam nebyl? Já bych rád zase to, jakoby na to nahlédl hodně obecně a z výšky. Myslím si, že nesmírně cenné je to, že Milan Vidlák podává osobní svědectví. Ano, ano. Osobní svědectví má nejvyšší váhu, protože za ním si stojí jeden jediný člověk, který má osobní odpovědnost. Když to publikují nějaká média, kde jsou jenom třeba zkratky redaktorů, nebo nějaká redakce se tam napíše, nebo prostě něco, tak je takový rozplizlý a rozptýlený a když byste na někoho uhodili, tak vždycky bylo jedni říkat, to ty druzí a to já ne. Ale tady máme v časopisu Šifra za prvé a v pořadu na rádiu Svobodný vysílač za druhé osobní svědectví Milana Vidláka, který tam byl, všechno to viděl na vlastní oši a slyšel na vlastní uši, účastnil se toho a osobně referuje, jak to doopravdy bylo a každý se ho může na to v podstatě zeptat. Například teď může někdo jako zavolat do studia a říct, a Milan, ty jsi tam opravdu byl, opravdu jsi to viděl, a Milan samozřejmě řekne, ano, byl jsem tam, ručím za to svoji ctí. A to jako ty mainstreamový média nikdy neudělají, oni to takhle nedělají, že oni se vždycky za něco schovávají. Ano. Takže to bych řekl, že na této informaci to nejcennější, že o tom referuje někdo, kdo tam opravdu osobně byl a nese za toto svědectví osobní odpovědnost. Co oni ani netuší, co to je, co to je osobní odpovědnost. Zatímco Milan Vidlák to ví naprosto přesně a taky tak se k tomu staví. Jo. To je na tom to opravdu závažný a lidi, když porovnávají ty informace z mainstreamu a z jiných jaksi médií a tak dále, tak pokud někde se vyskytne osobní svědectví člověka, který je dohledatelný, který je známý, o kterém se prostě ví, že existuje skutečně a tak dále, tak to je to nejcennější, protože tam jako pak už to lhaní a manipulace je velmi těžké jakoby zamontovat. Nicméně, jako... Honzo, tady opravdu oni toto zneužívají, mainstream, víš to dobře, že si tam vždycky odchytnou nějakého obyvatele nebo nějakého rádoby nezávislého člověka, který tomu vždycky řekne to, co mu oni řeknou. To je ano, pravda, ano. Ale o Milanu Vidlákovi se ví, že právě. Je v podstatě profesionální reportér nebo novinář. Pro něj věci novinářské cti nejsou prázdným slovem a protože posluchači, kteří ho poslouchají dlouho a čtenáři, kteří čtou časopis Šifra, už ho znají taky dlouho a ví, že on je velmi opatrný na to, aby říkal něco, co není pravda nebo co si není absolutně jistý, že to tak je, tak to radši neřekne. A to je další jako nesmírně cenná věc, protože když odchytnete nějakého člověka kdesi za plotem, no tak ten se třeba zlobí na to, že se tam někdo sešel a zaparkoval mu na trávníku, nebo nedej bože, nebo se takového, tak samozřejmě pak bude klidně říkat nějaký nesmysl jenom proto, aby těm lidem ublížil nějak nebo aby je pomluvil. Ale to v tomto případě nepadá v úvahu. Takže to je opět, bych řekl, důležitá věc. Ještě bych se chtěl teda zmínit o tom, že tam, myslím, vystoupil i Martin Konvička, jestli se nepletu. Milane, opravně, jestli se mýlím. No. Nemýlíš se, Honzo, on tam vlastně vystupoval v jednom panelu a jeden panel moderoval. Stejně jako já jsem taky v jednom panelu vystupoval a jeden jsem taky moderoval. Tak ano. A teď my všichni víme, že Martin Konvička je takzvaná persona non grata, protože on se k věcem masové imigrace do Evropy a potažmo do evropských států vyjadřuje velmi, řekni bych, svobodně, prostě není politicky korektní, nesnaží se lhát a říká to tak, jak si myslí. No tak samozřejmě se stal jakousi ikonou čehosi špatného, ale zatím se obávám, nebo zaplať pánbu, nenašli nic na jeho slovech, co by nebyla pravda a tak dále. Takže to je zase použité jméno, které je všeobecné povědomí a které bylo on tak strašným způsobem onálepkováno, že se jaksi mlčky předpokládá, že tím pádem se vlastně tomuto setkání ublíží. Obávám se, že ne, protože ti, kdo Martina Konvičku znají, a dokonce osobně, tak vidí, že všechno je jinak. Stejně tak je to s Petrem Hamplem. Já Petra Hampla znám osobně a
zatím se snad nestalo, kromě pár jakoby, takových jako filozofických věcí, kde jsme si spíš jako povídali a vyjasňovali stanoviska, tak není věc, kterou bych já s Petrem Hamplem nesouhlasil. Jako. Ale i kdyby, Honzo, ale i kdybyste nesouhlasili ve 20 věcech nebo 25, tak to na tom vůbec jako nic nemění. Každý má prostě nějaký názor. A přesně tak, ale Petr Hampl nelže. On to nemá zapotřebí. Jo? On nemá zapotřebí lhát, protože on už vlastně tím, že on je profesionální sociolog, on je jeden z mála z nás, který je opravdový profesionál, tak on to nemá zapotřebí, protože on už svojí knihou Prolomení hradeb a tak dále si tak strašně postavil proti sobě ten mainstream a nomenklaturu a tak dále, všechny establishment státní a ty státní úředníky a politiky, že je to jasný, že jeho vždycky budou pomlouvat. Můžu Honzo tě doplnit v tomhle tom ještě? Ano. Protože právě jsi to řekl velmi dobře, ale na té osobě právě Petra Hampla je ta manipulace nebo ta drudnost vlastně toho, jakou ta média mají moc a jak ji vlastně zneužívají, na něm je to vidět skvěle, protože on je vlastně doktor sociologie. Ano, a vystudovaný. Přával přesně tak. A s nejvyšším doktorátem dokonce. Ano, přesně, vědecky normálně publikoval a on psával normálně vlastně běžně třeba v Lidových novinách, kde jsem i já začínal vlastně svoji novinářskou dráhu, normálně tam psal. Až jednoho dne vlastně na Facebook, když nějak začínala ta migrační vlna, on tam napsal něco jako nevhodného z jejich pohledu. To znamená, dělal tam nějakou jakoby narážku, nějak to jako dovolil si projevit nenadšení. Dovolil si projevit nenadšení. Dovolil si projevit názor. To už stačí samo o sobě. No a vlastně od té doby se to nějak jakoby otočilo. A oni ho jakoby úplně vlastně vytěsnili, to znamená, oni ho jakoby vyhodili, už nemohl nikam psát, teď oni se vždycky jako spojí, takže on nemohl, nejenom, že nemohl nikde psát, ale on pak nemohl vlastně nikde sehnat práci, s ním pak jako nemluvila ani klika u dveří. Já jsem se s tím tehdy potkal, vlastně kdy mi to říkal, když to bylo jakoby nejhorší, tak jako jsme spolu seděli, on mi to jakoby popisoval vlastně, co se mu dělo. A ty novináři, to bylo jakoby to neuvěřitelné, že ačkoliv on má prostě velký doktorát, prostě vždycky tu práci dělal jich dobře, tak oni najednou o něm začali psát jako o samozvaném nebo dokonce o falešném sociologovi, jakože oni začali vlastně psát o tom, že on vlastně vůbec žádný sociolog není. Ano, přesně tak. To jsou tak neuvěřitelné drzí a vulgární pomluvy, že to dá nejde. Dokonce si vzpomínám, že měl mít Petr Hampl nějaký povídání se studentama a ti studenti sami, ti jejich aktivisté studenčtí, nebo nevím, co to byl nějaký výbor, ho potom teď jako chtěli vyhodit, nebo dokonce to jako překazili, to setkání se studentama. Takže on nemohl promluvit na univerzitě a my všichni víme, že univerzita je takzvaná akademická půda a tam se může říkat naprosto cokoliv. Proto tam taky často vystupuje Jakub Janda, jako, že ten tam má větší vzdělání. No, Petr Hampl, že? Ano. No tak, protože ten Petr Janda má vzdělání úplně hodně větší, že pornoherec to je větší vzdělání pro dnešní to situaci. Takže to jako je něco strašného, když najednou se stane to, že v podstatě vědec a člověk, který má jako skutečný akademický titul a tak dále, ale dokonce má za sebou i publikační činnosti a tak dále, sleduje zahraniční literaturu i naši a tak dále, tak když je o tam teď jaksi exkomunikován, jakými si studentíky, a přitom se jedná o akademickou půdu, kde by naopak měli být všichni vítáni, a to s libovolnými názory, protože k tomu je akademická půda, aby se tam střetávaly názory a krystalizovala pravda. A oni ho tam teď jako vyobcovali, takže to je něco strašně. To je jenom takový jako příklad, důkaz, jak dopadne člověk, který, ačkoliv je vzdělaný a znalý a tak dále, tak když si dovolí projevit nesouhlas nebo nenadšení, jak jsem to před chvilkou myslím nazval, nenadšení pro nějakou neuvěřitelnou politickou ničemnost,
tak v tu ránu je odpojen zcela od světa, jakoby úmyslně. Ale přesně ty metody používali třeba bolševici taky, jako komunisti za komunismu, že kdo si dovolil projevit nějaký nesouhlas, tak ho hned nazvali nepřítelem lidu a nepřítelem státu a já nevím, co všechno bylo pro nás, se vám vyhodili ho z práce a nenašel jinou práci než u lopaty. Tak dále, to se pořád opakují ty též metody, též je vlastně teror a cíl je nějaká moc a světovláda, což je nesmírně nechutné. Fašisté to taky dělali ještě mnohem větší míře, tak, že jo? Tak, přesně tak, přesně tak. Takže vždycky se najde, vždycky v nějakém tom režimu taková ta klika těch lidí, kteří vůbec nemají sebe menší morální zábrany se chovat takto a pak to taky podle toho vypadá. Hmm. A nebo je se sahnout k násilí. Já si myslím, že to násilí, který nastane, že nás v podstatě čeká. Že to je už jenom otázka času. Když lidi budou opravdu násilně exkomunikováni, násilně. Ano, smůla je, že s tím participují právě ty veřejnoprávní média, které by měly být přesně proti tomu, že? Tak přesně ty tak. S tím vždycky, ale vždycky, tady je vidět, jak vždycky ty média jsou ovlivněni tím státem nebo touto skupinkou těch lidí, kteří mají tu moc patrně skrzeva peníze, nebo já už fakt skrzeva peníze, přesně tak, skrzeva peníze. Ano, já už jinak už to nechápu, jak je to možný, že vždy se najde malá skupinka, která má takovou tu neskutečnou moc, která je schopná prostě vyživovat tyto různé neziskovky, ten mainstream, prostě tyto všechny média a s tou se vždy spojí tyto nejhorší lidé. Jak je to možný, tohleto? Možný je to, protože oni nemají žádný morální zábrany, ty lidi. Oni nemají speciální lidi. Tak, Milane? Já bych ještě se na to podíval trošku z jiného úhlu. Já si myslím, že tady obrovskou roli hraje jakoby psychologie, že jakoby člověku je vlastní, že on nechce být jakoby nějakým způsobem napadán nebo popotahován nebo vysmíván. To je jako když prostě, já nevím, jste v mateřské školce a máte tam nějakou partu dětí, tak vy chcete být vlastně v té partě, která spolu jakoby mluví, kde vás jakoby přijmou a nechcete být jako na té straně, kterou jako šikanujou, který se smějou. Takže vlastně většinou člověk se přidá k té domněle silnější straně nebo k té většině, aby právě neměl problémy a tam dnešní média, oni mají takovou moc, že když si vlastně někoho vemou jakoby na paškal a dělají takovéhle vlastně, používají takovéhle vzorce, takovéhle metody, kde ho nestačí, tak ne každý jako na to má silnou psychiku, aby to ustal. A to není jenom v těch médiích. Ono to, tak je to v rodinách, v kolektivech, tam stačí prostě říct, že já nevím, mít jakoby jiný názor a vlastně už máte práci v tom, už máte jako problém v tom kolektivu. Třeba například písničkař Pepa Nos byl osloven a měl vystupovat někde v Českých Budějovicích v nějakém klubu a pozvali ho tam sami ti organizátoři a on teda řekl, že přijede, OK. A pak mu napsal jen, ať už nejezdí, že zjistili, za koho kandidoval a že už teda jezdit ano, nemá. Ano. Jo, takže to je jako by to vlastně všude. Takže já si myslím, že jako lidem je vlastní prostě připojit se na stranu té většiny, aby neměli problémy a aby hlavně se jim nikdo jako nesmál a neútočil na ně. Ještě bych rád měl jednu poznámku, jestli můžu, Pavle, prosím. Ano, ano, určitě. Já bych rád zmínil, za poslední dobu nastaly dva zajímavé případy, kdy Václav Klaus mladší psal různé články na internetu a tak dále, které bych si myslím většina obyvatelstva podepsala vlastní krví. Byl to takový pohled jakoby normálního člověka na to, jak jsou různé hovadiny, přeregulace, jak je ničeno školství a miliony dalších věcí a myslím si, že skoro se nedalo nesouhlasit s Václavem Klausem mladším. A až nakonec došlo k tomu, že byl nemilosrdně z ODSky vyloučen. Založil si vlastní stranu Trikoloru a tak dále a je tam nějaký pokračování, nevíme, kam se to vrtne a vyvrbí, ale je to jenom modelový příklad a nejde mi o Václava Klause jako Václava Klause, ale o člověka, který si dovolil projevit dlouhodobě nějaké odlišnější názory, které notabene byly ve velkém souladu, si myslím, s myšlením normálních lidí a byl exkomunikován. Velmi podobný osud stíhá, bych řekl, momentálně Jaroslava
Foldinu, který pochází ze strany České sociální demokracie. Leta byl jejím členem a možná i nějakým funkcionářem, já nevím, já jsem moc socialisty nesledoval. A teďkon si dovolil projevit pár jakýchsi zdravějších nebo normálnějších názorů a ta kampaň, která se strhla v médiích proti němu a to, jak se k tomu staví předseda ČSSD Hamáček a tak dále, že bude muset odejít a tak dále, to je nádherný příklad toho, že prostě projevit svobodný názor je vlastně v těch stranách vyloučeno. A když máme v ústavě, že suverenita lidu je vlastně podmíněna soutěží politických stran, tedy politickými sekretariáty, tak máme vlastně jádro pudla, jak je možné, že se dějí věci, jaké se dějí. Ano? Takže já se nechci Jaroslava Foldiny nějak zastávat, ani Václava Klause mladšího, ale jenom to ukazuji jako příklad, jako obecný příklad toho, že prostě nesouhlas s tím hlavním tokem, z těch důvodů, o kterých před chvilinkou mluvil velice výstižně Milan Vidlák, takže to se prostě děje a proto vlastně se mnozí ti lidé i v těch politických stranách, ale nebo i mimo ně, bojí říct nějaký svůj vlastní názor, protože by byli nemilosrdně denunciováni, pomlouváni až exkomunikováni. To je prostě neuvěřitelné zvěrstvo. To není žádná demokracie. Tady není žádná demokracie v České republice, ani v Evropské unii. Jen tak to pro zajímavost. Odpovědně. Ano, jen tak pro zajímavost. Já jsem si všiml teď, že byly nějaký pořad, dokonce i v televizi, někde o tom mluvili a jednalo se o ten, myslím, že 60. výročí Woodstocku, toho ohromného festivalu, který tenkrát byl v USA. A že tam nějaký aktivista chtěl to jaksi zopakovat po 60 letech teď a že si tam pozval, že to už to mělo zorganizovaný všechno, a že si tam pozval nějaké známé zpěváky, kapely a podobně, ale na ně bylo prý tak silně tlačeno, že mu to začínali prostě odříkat. Ano, že to tam prostě nebude, protože tenkrát to bylo jakýsi hippies a ono se jim to taky moc dneska nezapadá dost dobře do toho konceptu, že jo? Takže by to nechtěli moc vyzvedávat. No takže to musel zrušit prostě. Jo? V dnešní době už i tam, ne už i tam. Ono to jde tam, odsud vlastně to jde sem, tyto praktiky. Že jo? Takže je to tam naprosto evidentní. Jo? Takže i toho jsem si všimnul. Já si dovoluji podat osobní svědectví. Já mám totiž ve Spojených státech kus rodiny. A když jsem byl ve Spojených státech poprvé, tak jsem přišel domů a pravil jsem památnou větu, že Spojené státy jsou bohaté, protože jsou svobodné. Tehdy to ještě jakž tak byla pravda. Ano. Dneska už bych to neřekl, že Spojené státy jsou svobodné. A mnozí Američani, moji přátelé, kamarádi, říkali, vy tam máte svobodu. A já jsem říkal, my jsme si zažili komunismus, vy vůbec nevíte, co je nesvoboda. Vás nikdo jako nevyhazuje z práce, nemusíte chodit na 1. máje do průvodu, jinak máte problémy v práci a jiný. Teď jsem argumentoval téma tisíce hovadinama, co komunisti vymýšleli, že aby lidi udrželi v trvalém strachu a tak dále. A oni už to tam mají taky a zase samozřejmě jenom z jiného pohledu, ale opět americký lid je držen velice tvrdě na uzdě a chudáci. Jsou to chudáci, stejně tak, jako to bylo tady a všude ve světě se stane, že dříve nebo později vždycky vykrystalizuje jakási skupina lidských zrůd, která má obsesi někomu vládnout a taky, že tak učiní. A co hůř, oni nikdy nemají dost té své moci, oni se toho nikdy nenasytí dost a když už toho mají jako hodně a už nevidí, co by je rajcovalo, tak pak už je rajco jenom válka. A to je věc, proč kterou já strašně varuju, protože žádný národ, žádní Rusové, žádní Číňani, žádní Češi, žádní Slováci, žádní Američani nechtějí válku, nikdy nechtěli. Nikdy normálně lidi nechtěli válku. Vždycky to chtěli ti jejich takzvaní představitelé, kteří se tam málo kdy dostali svobodnou volbou nebo nějakou manipulaci a tak dále a chtěli uplatňovat svoji moc. To je jako na tomto hrozný. Jako, a myslím si, že skutečně jediné východisko z té neuvěřitelné krize, a ta je celosvětová, je vyšší míra přímé demokracie. To znamená, že lidi budou mít možnost volit lidi ve veřejných službách a taky odvolávat a pořádat ty referenda a podobně.
To, ono to, samozřejmě jsou proti tomu všechny ubohý argumenty, že lidi jsou natolik blbí, že nemůžou to rozhodovat tak dále. To všechno je drzá lež. Jsou lidé dezorientovaní, tak samozřejmě se nemůžou dobře rozhodovat. Ale budou-li informovaní správně a pravdivě a úplně, tak se většinou rozhodují velmi dobře. A když se rozhodnou někdy špatně, tak toho velice tvrdě zalitují a hned budou dělat nápravná opatření, když ten systém to bude umožňovat. Ale náš systém to neumožňuje a to ani jako tady u nás v Česku, nebo na Slovensku, nebo v Americe, nebo v Německu, nebo kdekoliv jinde. Nikde to tak není. Nikde není demokracie. To je jako strašný, že to takhle říkám. Já velký zastáncem demokracie, ale skutečně nikde skutečná demokracie bohužel není. Protože je zastupitelská, je zkreslená, je neinformovaná, umyslně zatajovaná a tak dále a tak dále. To je na několik hodin téma, ale je to moje téma, tak proto o tom mluvím. Jo? I v souvislosti tady s těmito informačními, nebo zejména dezinformačními kampaněmi. Mm-hmm. Hovg. Ano, Milane, určitě k tomu něco budeš chtít povědět? Ale já myslím, že to Honza řekl velmi dobře, že tady k tomu asi není třeba nic dodávat zvláštního. Dobře, takže jestli ještě máš něco k tomu setkání, protože my jsme s tím tak nějak tady jaksi zaplnili skoro celou hodinu, ale to vůbec nevadí, protože to je fakt typický nebo krásný ukázkový příklad, jak můžeš prostě jako podávat čistě objektivní svědectví z akce a jak na to reaguje to médium. Já to neustále opakuju, protože to je přesně ono. Každý si to vyzkoušejte na vlastní kůži. Nebojte se zajet někam na nějaké takové setkání nebo cokoliv jiného. A buďte očitými a ušitými ano, svět. Ano, ano, přesně tak. Nemusíte tam dělat nic jiného. Jenom se koukněte, jak to tam skutečně bylo a pak si počkejte, jak o tom bude, jestli teda vůbec bude o tom psát nebo vysílat Česká televize nebo nějaké takovéto média. A teď si to dejte dohromady. Teď vám to musí prostě trknout. Teď vám to musí trknout, že to takto prostě oni zkreslují. Tak, Milane. Jo. Tam jako je vlastně důležitý to, že na té jedné věci, nebo na té jedné akci konkrétní, že se dá i vlastně popsat do detailu vlastně všechny ty techniky, ty příklady, protože když mluvíme o tom obecně, tak jako by to víme, nebo prostě tušíme, ale nevíme, jak to bylo na tom začátku, a tady prostě víme všechno, což je jako vzácný příklad, takže z toho se pak dá krásně jako odvodit, nebo z toho si teď můžou udělat představu, co všechno je možné, nebo jak se to dá otočit třeba o 180. No to je důkaz, jo? To je totiž důkaz a to je to nejcennější, ty důkazy vždycky, jo, těch věd. Já se na to moc potrpím, aby věty mě byly dokazatelné. A toto je důkaz, když je tam někdo, kdo může podat osobní svědectví. A tady bychom si pozvali, nebo teda Pavle, kdyby si pozval do studia Petra Hampla, tak ten by určitě mluvil naprosto identicky s tím, co říká Milan Vidlák a tak dále. Takže opět by podal osobní svědectví, jo, což je skvělý. Tak to má být. Jo, tam opravdu toho bylo hodně. A mě třeba fascinovalo i to, že oni vlastně potom do těch titulků a vlastně do té své špinavé kampaně zapojili jako nejenom ty panelisty, jako tady vlastně tady zmínil Honza docenta Konvičku, ano. Který řekněme má tuhletu právě hodně těch kontroverzních nálepek, ale on tam nějak jako nevybočil. On třeba se vyjadřuje jako někdy docela drsněji nebo jako přímočařej než jiný. On má takový jakoby styl, ale vlastně tam opravdu se bavili jsme se o těch společenských tématech, o tom vlastenectví, o tom, jak fungují média. Spousta takovýchhle věcí, ale on tam jakoby neřekl nic jako kontroverzního nebo jako prostýho, nebo na co by se jakoby, co by mohlo někoho pobouřit, nebo nedemokratického, nebo tak. Ale přesto jakoby už stačí jenom, že tam bylo, že to jsou tyhle typy. On má tu nálepku, a za kterou nemůže tu modelit cizí lidi a je naprosto neoprávněná. Jo, přitom je to prostě normálně docent na univerzitě a jako ano. Vlastně nikdy ho nikdo neodsoudil, nic jakoby neproved, ale prostě zachází se s ním takhle. Že to je jakoby ta jedna část. A pak, ale je druhá část, že tam třeba byl, on se tam objevil
mezi hosty Tomáš Vandas a ten posloužil jako další vlastně munice. Nálepka pro nálepku, nálepka pro nálepku. Tak, protože on tam jakoby jenom byl, jakoby tam mohl přijít úplně kdokoliv a taky tam bylo kdokoliv, tam bylo prostě z těch deset lidí. Já si nemyslím, že by tam bylo jako třeba 10 lidí, který měli stejný názor. Tam se prostě, tam bylo, to byla tak pestrá společnost. Tam bylo jako fakt hodně lidí s různými názory. A oni ho vlastně zase vypíkli a pak ho třeba aktuálně CZ ho dávali prostě do titulku. Jakože to bylo setkání těch heterosexuálů, kde byl, kde vlastně, jako kdyby on tam jenom byl. Ale oni to na tom jakoby postavili, takže to je taky obrovská jakoby manipulace. To je jako kdyby, já nevím, to je jako kdyby na akci... Jako kdyby Satan přišel do kostela a tím pádem by kostel se měl zbourat. Ano, jo, jako by ano, za to ten kostel mohl, jo? Když to trochu přeženu a ne, je to, skutečně to tak je, protože tadyhle to takové síly pomálu tady jdou proti sobě, ano, takové, takové to antagonické. Jaký se používá naprosto absurdní manipulace, naprosto vylhaný a debilní. Přesně tak a další, a to už jako by tím bych to zakončil, tam třeba vlastně oni to udělali tak jako, že teda to bylo jako, zase toho tlačili do toho jako extremistického. Přitom já jsem jako neviděl moc pohodovějších setkání. Protože i někdy třeba na té alternativě, když se něco tak jako semele, tak tam jsou většinou, nebo často se stane, že tam někdo prostě vyčnívá nějaká, jakoby, pak se tam třeba taky křičí nebo hádá nebo něco. Ale tady to bylo jakoby tak příjemný, poklidný vlastně, je jako fakt v pohodě, jako uvolněný, nic se nedělo do té doby, než tam teda přišli ti duchoví aktivisté a oni z toho udělali právě tohleto, jakože teda to extremistické setkání, ačkoliv tam extrémního nebylo nic a potom to mě ještě taky zaujalo, že oni mě to trošku vypadlo, já jsem trošku unavený, mě to teďka vypadlo. Ale nevím teďka, co jsem chtěl říct momentálně. No, já myslím, že jsi chtěl říct to, že tím, že to byla velice pestrá směsice lidí, tak vlastně nemohlo dojít k nějakému vyhrocení nebo koncentraci jednoho jediného extrémního názoru. Že se tam vlastně vedla diskuze, kde těch názorů bylo vícero a tím pádem to je naprosto v pořádku, že jo? To může být lepší. Už jsem si vzpomněl, že oni to vlastně tlačili do téhleté jakoby extremistické podoby, pak tam vlastně vypíchli tyhle ty v uvozovkách známé firmy a řekli, jako, že to trvalo 4 hodiny, kdy tam vypsali vlastně, chytali se těch věcí, ale ta akce byla mnohem delší a třeba zakončili vlastně výborný koncert Zuzany Styrské, to je členka divadla Semafor a vlastně zpívali tam jakoby gospely a vlastně tu černošskou hudbu, takže oni už kdyby třeba uvedli tu informaci, tak už jako těžko by pak ty lidi si říkali, tak co to bylo za extremisty, když tam měli vlastně takovouhle zpěvačku nebo něco, takže oni vždycky něco vynechají, něco přidají a pak se z toho namíchá vlastně takový koktejl, že ti lidi, já jsem pak četl třeba ty diskuze a ti lidi, kteří tam nebyli, kteří vůbec o tom neměli tušení, tak z toho, jak to bylo podáno, tak by si vlastně udělali představu, že se jednalo o úplně jinou akci, tak jako by to ta mediální realita a ta realita byla tak odlišná, že to se fakt jako nevidí. Takže tohle to jsem chtěl říct. A právě tohleta Zuzana Styrská, ona bude slavit, letos slaví vlastně tady skupina Gospel Time 20-leté výročí. A právě protože ona tak dlouho žila v Německu a ví, jak to všechno vypadá, je poměrně taková otevřená, taky temperamentní, takže ona taky říká, co si myslí. A ona má zase problémy v té kulturní frontě, tam s ní jako nemluví, dělají tam různý naschvály, takže ona jakoby si taky jako užívá své po této stránce, ale ona 21. října bude mít Leigh Bernia koncert k tomu 20. výročí, tak tam zve všechny normální lidi, ať přijdou tak podpořit a vlastně, aby se tam přijeli podpořit, že je to fakt skvělá muzika a ta paní si to zaslouží, protože je odvážná a že mezi těmi kulturními
liberály, že to vlastně nemá lehký, takže takhle bych ji chtěl taky podpořit. Já ještě taky v ní budu psát, ale je to fakt výborná zpěvačka. Mm-hmm. Vidím tady v Lidovkách na závěr toho článku, který napsal nějaký Michal Bernát, takže napsal jednu slivku o ní, nebo jednu větu. Oficiální program ukončil koncert členky divadla Semafor Zuzany Stirské. Ale jo, tento napsal. Tento napsal a to je fakt síla, to tady čtu mezi tím. A on tam vyloženě celé narušení programu však netrvalo déle než 15 minut a že prej tam začaly, počkej, akce se mezi kapkama deště nesla v poklidném duchu. To jsem se chtěl zeptat, tam pršelo hodně? Jo, pršelo celý den. Aha, tak to je síla. Než se z nedaleka ozvalo dlouhé troubení automobilů, následované hlasem z megafonu. Jak se vám tam společně nenávidí, prý tam na vás řvali z toho megafonu, je to pravda? Jo, tam řvali různý věci. On ne všemu bylo rozumět, ale jako řval tam jako různými smysly. Jasně. Takže akce místní, to byla prej místní mládež, podle všeho, přilákala reakci účastníků srazu vlastenců. Jeden z nich se nejprve snažil vyrazit mladému muži megafon z rukou a když se mu to nepovedlo vyrazit samozřejmě, alespoň ho pořádně seřval. Za minutku už aktivisty zasypávala sprška jablek, které díky dvěma vzrostlým jabloním se válela všude uzítky. Tak to je podstatně důležitá informace toto, že jo. No, přišli jsme prý vyjádřit nesouhlas s akcí, která je podle nás již hodně za hranou. Oni věděli předem, že to bude za hranou, že jo? Proto už tam měli předem sepsaný ten proslov. Vlaštěnecké setkání je za hranou? Ano, to už je za hranou hodně, jo? Už podle jmen řečníků je to za hranou, ano? Něco, co je za hranou? Jsme se teda hodně posunuli. No, tak vidíš. No, to vlaštěnectví rozhodně není nacionalismus. Ano. A ještě furt si někdo plete fašismus. Fašismus je fascismus a to znamená úřednický teror. Kdo tohle neví, měl by si nastudovat dějiny, zejména římské. Dřív se tak chovali ti, kteří tam přišli, že jo? Ty se chovali tak nějak jako co je za hranou. Protože je zvláštní, že oni věděli, že to bude za hranou, jo? Oni věděli. Ale hlavně, to je vlastně přece klíčové, že to vůbec jakoby věděli, protože kdyby nezahájili tuhle tu kampaň, tak tyhle by to prostě nezajímalo, to byla normálně soukromá, tam přijeli lidi, byli jako pozvaný, kdo chtěl, kdo se o tom dozvěděl, ale tím, že to takhle jakoby rozmátli, tak to vlastně celý jakoby vyvolali a pak to ještě navíc jako využili, takže to bylo jako celý jako koordinovaná kampaň. No, prostě je to všechno otočený a hlavně ještě jednou upozorňuji na to, že jeďte se vždy na nějaké takové to kouknout, pokud tam bude kamery České televize nebo nějaké televize a pak si to zkonfrontujte večer nebo potom někdy díl, co o tom říkají oni a jak to tam ve skutečnosti bylo. To by vám mělo dát jasnou ukázku toho, co se děje v našem veřejnoprávních médiích, ale i v ostatních. Ale ne vždycky to jde, ne vždycky vlastně člověk může u všeho být, ale myslím si, že... Že? Jo, ale myslím si, že tady to může jakoby ilustrovat to, že jako cokoliv zazní někde, že by člověk měl brát s rezervu, že to může být i jinak. No tak na to tady upozorňujeme neustále a kvůli tomu tady je i tento pořad, který právě přesně tyto praktiky se snaží zkoumat a ukazovat, jak to ve skutečnosti je. Máme hodinku za sebou a tak přesně hodinku za sebou, takzvaný Vodafone nebo operátor po hodince ukončuje hovor. Hovor to nevadí, Milan zavolá znova a já tam mezi tím dám nějakou písničku, tentokrát opět od kapely G-Spot. Máme novou skladbu, jestli víš. Dobře, a už je tam na tom? Ano, už tam je. Počkej, já Milana jenom vezmu znova do vysílání. Milane, hodinka odezněla a telefon, hovor se ukončil, že? Je to tak. Tak, a já se mezi tím řekl, že dáme novou písničku, ale já nevím, jestli ji najdu tady někde, sakra. Jo, to tam bude hned na začátku. Hned na začátku se kouknu.
Benzon, jestli víš, už to vidím, už to vidím. Víš, tak takže to pustím jednu kapelu písničku od kapely G-Spot Honzy Piroutka. Takže jedeme. Už to tam, není moje kapela, to je kapela nás všech. Dobře. Já tam nejsem žádný principál. Dobře. Tak jedeme. Tak, vážení posluchači, jsme tady opět po písnice od kapely G-Spot. Já to musím zastavit, ona mi tam skočila už další. Tak, výborně. Tak, dál se budeme, po té první hodinu jsme se věnovali tomu vlasteneckému setkání v kontrastu s tím, jak o tom informovali na různých médiích, s určitým svědkem a vlastně skoro organizátorem, spoluorganizátorem tohoto setkání, tak teď se koukneme patrně s tím samým pohledem,
ale tady už nikdo nebyl určitě na místě jako svědek na ten průšvih, nebo já nevím, co to bylo, co se stalo s nějakou tou zkouškou té rakety s jaderným pohonem někde na severu Ruska. Taky přesně nevím, jak se to jmenovalo. Ta oblast, ale to není podstatný. Důležitý je, že nejenom já jsem si všiml, jak o tom škodolibě informují prostě média, jako je Česká televize a podobně. O toho bychom se mohli právě zastavit a mohli bychom okolo toho říct také možná svůj nějaký poznatek, svůj nějaký pohled. A já dám asi slova Milanovi, který asi taky o tom něco bude chtít říct. Že jo, Milane? Já o tom nic nevím. Jakoby, ty o tom nic nevíš? Víc než, jakoby nevím o tom víc, než samozřejmě proběhlo tím tiskem. To znamená, tady na rozdíl od té první akce, tam jsem nebyl, to teda respektuje, kdybych tam byl, tak už bych asi stejně nebyl. Ne, ono to nebylo tak hrozný. Jestli teda o tom nic nevíš, jakože... Jakoby jenom to, co psali, to znamená 5 lidí, myslím, že nebo kolik. Já nevím, když ono se to pak liší, takže... No, to bylo následky... Napsáno, že první oficiální informace byly velmi kuse a nejspíš i nepřesné. Mm-hmm. Bylo 5 vědců, den pohřbu 5 zabitých vědců, pak zažbyli, že byli 2 a tak dále. Ano. Tak je to takový celý, řekl bych, dost zmatečný, ale... Myslím si, že je tam jeden moment, který je dobré zmínit, že to v některých těch médiích bylo srovnáváno s černobylskou katastrofou. A to si myslím, že zas takové srovnání to nesnese, ale nemám dost informací samozřejmě, a taky jsem tam nebyl, takže to je těžký, ale chtěli jsme spíš upozornit posluchače a diváky, aby to sledovali na různých médiích a opět hledají ten průsečík, jak já neustále k tomu nabádám, aby lidé sledovali jak ten mainstream, tak i ty jiná nezávislejší média, řekněme, a z toho si teprve vytvořili nějaký obraz, co se tam vůbec stalo jak je o tom informováno. Jenomže ten problém je, že jakoby tady je to přesně ten druh událostí. Je to prostě jakoby velmi složité, nebo nemožné. To znamená, že když to posluchač nebo divák udělá, když to bude sledovat všechno, tak například, já nevím, Honza tady zmínil, co dělá ten mainstream, že to jakoby zase trošku jakoby využije, to znamená, že ještě se není o tom dost informací, ale oni už říkají, že to je jako Černobyl, což je jako velmi, velmi jako, tak bych, není to úplně korektní, protože jak to můžou vědět? Milane, to mohl říct jenom hlupák. Protože shodou okolností, já jsem, anebo nějaký opravdu škodolibec, který doví, co ještě podle mě mnohem horší než Černobyl je Fukushima. Do současné doby je to velký problém a zamořila celý Tichý oceán a všechny oceány možná na světě, takže to je mnohem větší problém. Protože v Černobylu, jak už jste mohli vidět, kolikrát se natočil i film okolo toho, tak tam prakticky, kdyby se tam ty lidi vrátili, tak už se vůbec nic neděje, protože zvířata, stromy, všechno tam prakticky normálně už existuje. Rostou tam nádherný houby, prej obrovský. To víme dobře, že to... No nic, to je jedno. Ale proč to říkám? Protože shodou okolností jsem viděl zase někdy včera nebo předvčírem, jak vystoupil v České televizi, myslím, generál Šedivý, což víme, kdo asi je, to je bývalý docela vysoký funkcionář armádě a snad i nějaký. No, to je jedno. Který, no, Šedivý, nevím, je to možný, že i to byl. Neplete si to s Petrem Pavlem, určitě, že ne? Ne, ten byl taky vysoce dobře, postavený. Dobře. Tak tam i ukazovali ten dozimetr, nebo jak se to jmenuje, naměření ty radioaktivity. Nebylo to tak hrozný. Ta radioaktivita po tom výbuchu tam byla 6x větší než normál, což je vůbec nic. To se absolutně, to když jdeš 2x na rentgen po sobě, tak je to horší. Ano, to je, to zase vím já, jak to je od určitého člověka, který se tím zabývá. Když je 6x větší než normální běžná radioaktivita, která je, tak je to asi to samé, jako když jdeš 2x na rentgen, když tě pošle doktor 2x za sebou na rentgen. Možná i jednou v některém případě. Jo? A navíc, ta radioaktivita po 6 hodinách, a to říkal ten generál Šedivý, po 6 hodinách se vrátila do normálu.
jak toto někdo může srovnávat s Černobylem a nespomene ani Fukushimu. To by mi s proměnutím pěkně nasralo tohleto, protože to už je vidět, jak manipulují neskutečně některý totální hlupáci, protože to může jenom blbec s proměnutím něco takového srovnat. To mi fakt naštvalo tohleto. Povídej. Tam samozřejmě říkám, jako když nic nevím a udělám tohle, tak to je jakoby faul. A to samý, vlastně co si říkal, jakoby s tou Fukushimou, tak tam, protože zase je to jakoby ideologicky žádoucí, tak tam se to jakoby zase podcení. To znamená, někde se to napsadí a někde se to podcení podle ano. potřeby. Ano. Jo, já jsem o té Fukushimě taky jakoby psal a hodně jsem o tom zjišťoval. A to je jako obrovský, obrovský průšvih, ale právě protože tak obrovský průšvih, tak se o něm jakoby mluvilo velmi málo. Mm-hmm. Samozřejmě průšvih to byl tak velký, že ty informace se nakonec nějak prosákly, ale neomílalo se to, jakoby se to jako tutlalo víceméně stejně jako tehdy ten Černobyl. On to trvá trvá ten problém dodnes teda a vůbec se jaksi nezmenšuje, jo? To je furt stejný problém. Tam je obrovské území zavřený a tam je fakt velký průšvih, ne jako v tom Černobylu, jo? Tam už je to... No, tam byl taky, ale tady je to ještě větší. Tady to je ještě mnohem horší, ano. Já bych chtěl upozornit na ten film, ten je opravdu důležitý. Tak k tomu se dostaneme. No, pardon, tak jo, tak ještě promiň, pokračuji. Ne, promiň, jenom, že vlastně tohle to je jakoby stejný, nebo říkám, i kdyby to bylo stejný, jako to je jedno, jestli to větší nebo menší, kdyby to bylo stejný, tak prostě o tom se nemluví, ale z těch ideologických důvodů se to takhle jako, jak jsem říkal, na jedné straně nafukuje a na druhé straně podceňuje. A teď jenom, já jsem to fakt chtěl jenom doříct tohleto, takže Honzo, můžeš začít o tom. Já bych chtěl upozornit na to, že HBO, což rozhodně není ruská organizace, natočila pentalogii, neboli pětidílný seriál o černobylské katastrofě a samozřejmě vždycky se tam objeví někde nějaká jakási ideologická taková jako takový ty háčky, ale chtěl bych je pochválit za to, že tam jednoznačně vyšel z toho, jako by je ruský vlastenec, velmi dobře, protože to, co tam udělali za neuvěřitelnou práci, která je stála životy, horníci, potápěči a vojáci, to je jako neuvěřitelný, jak byli obětaví a jak se vlastně obětovali pro to, aby nebylo zamořeno daleko větší prostor a tak dále, a moře černý a tak dále. A oni je tam nepoplivali, to se mně líbilo, že je tam v podstatě jakoby zobrazili jako skuteční hrdiny, což nepochybně byli. Ano. Co dělali a páchala ta věrchuška, ty funkcionáři a ty mocní, jo, to si myslím, že taky odpovídá skutečnosti, protože se to dlouho zatajovalo a dlouho bránili tomu, aby se lidé evakuovali, aby se něco nerozkecalo a tak dále. Teprve když to nám naměřili v zahraničí, tak museli pustit ty informace a tak dále velmi neochotně a podobně. Obětovali tam úplně zbytečně spoustu lidí a bylo to prostě nechutný a bylo to opět jako ukázka toho, že oni vůbec nerespektovali informace, které jim podávali skuteční odborníci, jako byl třeba ten Valery Legasov a tak dále, který je varovali před tím a ty funkcionáři byli tak nafoukaný. Jeden z nich byl tak hloupý, že chtěl letět nad reaktor, který byl otevřený. Jo? A on mu říkal, jo, tak jestli tam chcete letět, tak fajn, ale zítra jste jistě 100% mrtvý. Jako. Mm-hmm. Tak nakonec to ty piloti, a řekl to tak schválně nahlas, aby to slyšeli i ty piloti toho vrtulníku a oni samozřejmě poslechli toho Legasova, který tomu rozuměl a uhnuli se, protože to by opravdu už ani nepřistál. A tak dále. To je jenom vidět, jak ta moc, jak je arrogantní, jak si myslí, že poručí větru dešti, že bude vlastně příroda a fyzika poslouchat je, protože oni mají tu moc a oni jsou ti jediní povolání, aby rozhodovali o věcech jaksi ostatních lidí. Jo. Takže ten film je podle mě nadčasový a relativně dobře udělaný z toho důvodu, že opravdu ukazuje opravdové hrdinství těch normálních lidí, kteří něčemu rozuměli nebo kteří se obětovali opravdu neuvěřitelným způsobem, nějak nebyli popliváni, což občas bývá v těch filmech takovýhle. A
a dost dobře to ukázali, že ta moc je neuvěřitelně arrogantní a to je úplně jedno, kdyby se ta katastrofa stala kdekoliv jinde na světě a kdekoliv jinde na světě a opět by ty politici a ty úředníci by měli tu moc to však tutlat a posílat lidi na smrt, tak by to klidně udělali. A to je jako na tom to memento, že dokud není nějaká si lidová kontrola, kde si lidi opravdu můžou ověřit, jak to doopravdy je a můžou do toho zasahovat, tak pak ta zvůle té moci je neuvěřitelná. A to tam je dobře vidět. Tady ještě taková zajímavost, teď tady čtu, koukám, Věda, technika, mládeže. Černobyl po 30 letech stále vypadá děsivě. Elektřina se tu ale vyrábí dál. Oni opět spustili v těch zbývajících blokách snad výrobu. Je to vůbec možné tohleto? Já nevím. To opravdu se nedovedu představit. Taky nevím. Tady to vrozeně jenom... píšou, jo? Tak to jako komentáře. Třeba jinak, jako já nevím. Jako opravdu nevím, to by nebylo korektní se k tomu vyjadřovat, protože potom nemám ani páru, jestli teda ty zbývající tři bloky by jeli dál nebo ne. Podle mě by to byl neuvěřitelný hazard, protože ten jeden reaktor, ten čtvrtý, myslím, co vybuchl, tak ten je pod tím sarkofágem zasypaný pískem a bórem. Ano. A ještě je na tom nějaký asi beton a další kryty a mělo by to vydržet asi 100 let a pak by to měli znova jakoby obnovit, protože ta radioaktivita samozřejmě v tom reaktoru je ještě aktivní, že? Nebo bude. To je jako neuvěřitelně nebezpečná záležitost. A celý to začalo tím, že někdo chtěl udělat zkoušku, ten Dyatlov chtěl udělat zkoušku, měl splněno a dostal nějaký vyznamenání nebo nějaký zvýšený pozice, tak to nařídila převálcovat tam ty ostatní lidi svoji arogancí a došlo k tomu výbuchu. Navíc tam bylo ještě zatajování informací, že může dojít k tomu hromadění xenonu a tak dále. Prostě ono je to celkem složitý pro lidi, kteří se nevyznají v jaderní fyzice, ale důležitý jsou ty principy, jako, jakým způsobem se takováhle nebezpečná věc svěří lidem, pro který je kariéra víc než bezpečnost lidí nebo životy lidí, to je jako děsný. Můžu ještě reagovat? Ano, prosím, Milane. Já bych jenom doplnil, vlastně Honza mluvil o tom hrdinství, o těch úřadech a tak dále, ale tam je třeba ještě jakoby si uvědomit, jak to vypadalo vlastně tehdy v tom Sovětském svazu. Ten seriál byl vlastně úplně skvěle udělaný, právě protože i výborně natočil ty reálie a jakoby zachytil tu atmosféru. A já jsem totiž o tom psal článek v minulém čísle velký, já jsem to i na obálce. A já jsem mluvil s českým jaderným fyzikem, který v té době vlastně studoval na tom Moskevském energetickém institutu. Za nejlepší škola, že jo, v Rusku na to, kde se školili právě ti jaderní inženýři. A on měl jít na praxi právě do toho, ten čtvrtý černobylský reaktor byl jejich jako školní blok, jako by měli tam dělat praxi. A on tam měl jít asi 2 týdny poté, co to bouchlo. To znamená, on tam měl jakoby. Takže on byl u toho, když se to tam potom jakoby řešilo, když se to zvěděli a to všechno. A já jsem s ním jakoby dělal vlastně rozhovor, povídal jsem si s ním o tom. A on mi tam popisoval, jaký tam byl jakoby režim. Že ti lidi, kteří pracovali v tom jaderném průmyslu, tak byli v podstatě v polovojenském režimu. Jo, a tam vlastně ta mentalita toho sovětského člověka byla taková, že to nemyslím si, že by to bylo úplně, že by byly jakoby hrdinové, nebo že se obětovali, ale že oni měli tak jakoby velký strach, a to bylo vidět i v tom seriálu, že měli tak velký strach něco odmítnout, že oni kdy to jakoby udělali a pak to přežili, tak možná ten trest by pro ně byl jako horší než to riziko, jakože že to nepřežijou, protože on mi popisoval, že oni se měli jakoby tam ti lidé velice dobře, že třeba v té Pripjati, že měli jakoby vlastní zásobování, že měli výborné platy a naopak, jakoby, když někdo selhal nebo když někdo něco pokazil, tak ty tresty jako zase byly velmi, velmi tvrdé a zasáhly by celou rodinu. Takže jakoby ono opravdu říkalo, ono to bylo v tom polovojenském režimu, takže tam jako byla ještě tahle ta rovina.
A ještě co se týče vlastně toho seriálu, tak tam zazněla jedna velmi, velmi zajímavá věc, že vlastně ty reaktory měly, ty reaktory RBMK měly jakoby konstrukční vadu, respektive červené tlačítko AZ5, které se vlastně používalo při řekněme při zastavení reaktoru. Přesně tak. Okamžitě, přesně tak, jakoby, no. Přesně tak, které měli pórových tyčí. Přesně tak, které měli okamžitě zastavit ten reaktor, tak vlastně tam na špičkách těch borových tyčí byl grafit, který vlastně tu reakci ještě urychloval. A on tam ten Legasov, vlastně to tam jako fakt udělali dobře, on tam ten Legasov jakoby naznačoval, nebo on to tam i přímo řekl, že vlastně ty reaktory de facto tím, jak byly zkonstruovány, že sloužily v podstatě jako atomová zbraň, to znamená, on vlastně, když smáčkl to AZ-5 a místo, aby se to zastavilo, takže ještě vlastně se zrychlila ta reakce. Samozřejmě tam asi, kdyby to udělali včas, kdyby to udělali dobře, tak by to asi se nestalo, ale tím, že to jakoby oni vlastně si mysleli, že to tlačítko to zastaví, že se vlastně nemůže nic stát, ale v tu chvíli, když už to udělali, tak ona se ta reakce ještě jakoby zrychlila a prostě tak to vybouchlo, takže to na, jako ten seriál byl fakt udělaný dobře. Mm-hmm. Tato informace ještě byla navíc tutlaná, takže ty lidi, kteří tam byli, tak to vlastně nevěděli, že se tohle to může stát v tomto případě. A ten hlavní problém byl vlastně v tom odkládání. Ano? Oni, kdyby si tu zkoušku udělali přesně podle toho předpisu, tak by asi dopadla dobře, ale protože tam docházelo k tomu odkládání, což bylo zakázáno právě z tohoto důvodu, tak došlo k tomu výbuchu. A to je jako něco strašného, že se těm lidem, kteří přímo tahají za ty páčky na tom vlíně elektrárny, neřekne takováhle naprosto fatální informace, že? No to prostě právě, je, to byla že, studená válka a ono tam jakoby mezi řádky nebo jakoby nepřímo tam jakoby vstává ta otázka, jestli to jako nebyla nějaká taková šílená součást jakoby té studené války, že kdyby něco, tak že to tlačítko v podstatě fungovalo trošku opačně, než mělo, protože dát tam jako grafit, který urychluje tu reakci místo, aby tam bylo něco, co ji jako zastavuje, tak to jako se jeví jako dost velká chyba. Já mám takový tušení, že grafit naopak ji zastavuje, ne, Honzo, je to tak? Ne, tam bohužel, když je to v této situaci, tak je to takhle. Tu reakci zpomaluje, nebo zmírňuje, nebo omezuje. To jsou ty grafitové tyče, které se tam zasouvají do toho a tím pádem se to zpomaluje. Celá ta hra je o neutronech, který ten uran 235, nebo který jakoby vyzařuje a ten bor má, myslím, nedostatek těch částic, tak je jakoby absorbuje a tak dále. Já tam úplně přesně nerozumím, tak se k tomu nechci moc vyjadřovat, ale ten Legasov to tam u toho, v tom posledním díle, ten Legasov, který tomu opravdu rozuměl velmi dobře, byla to neuvěřitelná autorita vědecká, která tomu opravdu rozuměla dobře, tak ten to tam znázorňoval od toho soudu takovýma červenýma, modrýma tabulkama, že když se dá to a to a to, tak to reakci urychluje, když se dá to a to, tak se zpomaluje a tak dále, že je to vlastně takový věčný tanec regulační, který má udržet ten reaktor na uzdě a oni tím, že ho provozovali dlouhou dobu v tom velmi nízkém výkonovém režimu, tak se tam nahromadil prvek, který vzniká samozřejmě štěpením, a to je xenon, myslím, nebo co, a ten potom se tam nahromadí a ten nebyl jakoby spálen v uvozovkách, správně by byl asi zareagován, a ten potom vlastně umožnil ten obrovský výbuch. Takže celý to bylo špatně už tím, jak to celý bylo jakoby nastaveno, o těch důležitých věcech rozhodovali politici v podstatě a ne vědci. A to bylo špatně. Oni s tím Legasovem z kraje zacházeli neuvěřitelně hrubým způsobem a dokonce i ten jeden jako soudruh se s ním bavil taky jako s posledním člověkem, skákal mu do řeči a prostě si prosazoval svoje a teprve když na vlastní kůži poznal, že ten Legasov má pravdu ve všem a že kdykoliv cokoliv řekne, že to tak je a nakonec oni se taky obětovali, protože tam zůstali a řídili ty záchranné práce a dostali patřičnou velkou dávku radiace a zemřeli, že? Díky tomu. A s tím Legasovem později, ale zemřeli. A s tím Legasovem nakonec
stejně zametli. A navíc on nebyl jakoby úplně odborník na tohleto, ale on vlastně jediný tu chvíli nebyl v Moskvě, jako nebyl mimo, tam ty byly nedovolený, takže on, jakoby, když se ta havárie stala, tak on zvedl ten telefon a proto vlastně on byl pak jmenovaný do té komise. A on tím, že potom aby popsal, řekněme, tuhletu konstrukční vadu těch reaktorů, nebo prostě byla chyba, nebo umyslel prostě to, jak byly skonstruovány ty reaktory a vlastně řekl, že to věděli všechno a že s tím nic schválně nedělali, tak on se pak dostal jakoby na černou listinu a on potom jakoby přesně tím 2 roky potom po té havárii tak vlastně spáchal sebevraždu. Nebo mu k ní někdo pomohl. Panové, já bych tady k tomu měl 3 věci, které musím dodat. Za prvé, ta elektřina, jak jsem říkal, se tam vyrábí zas tak ano, ale opravdu nespustili znova ty jaderné bloky, ale píšou tady na tom VTM, abych to napravil, tu informaci, že tam ideální místo na velké solární panely, že jo? Takže tam začínají instalovat solární panely a z toho se vyrábí ta elektřina, tak aby to někdo nebral, že to. Další věc, kdo prý neviděl ten dokument z toho HBO, tak ať se koukne na YouTube, na dokument Černobyl 0. hodina, jo. Prý to je úplně perfektní a s českým dubbingem, takže to je druhá věc. A třetí věc, o tom startu ještě té rakety, toho výbuchu, toho jaderného pohonu. Mimochodem taky zajímavá věc, já z toho mám tak trochu hrůzu, jak může někdo dělat jaderný pohon, ale no budiš, no. Někde říkali, že ti věci, které měly být jakoby tím zabiti, takže se to stalo tak, že sledovali pokus z nějaké platformy umístěné na moři, a ten výbuch prý způsobil takovou vlnu, že se ta platforma převrhla a skončili v moři. Ano, takže oni, ne že by je to zabilo ta radiace nebo něco takového, nebo výbuch, ale oni se patrně buď utopili, anebo jsou pohřešovaní, protože proto je prý stále neurčitý počet mrtvých nenalezených. Ano, takže několik takových informací, které k tomu bylo potřeba říct. Že přímo naše Dana Drábová, což je atomová expertka, že? Tak ta, tady píše, to jsou ale všechny domněnky. To znamená, že ani ona nemá dostatek informací, což je taky docela tristní. Ano, což... Čímž neviním Danu Drábovou, jo? Ty informace jako neposkytují. To je prostě po těchto věcech se samozřejmě nikdy jako neříká pravda. Ano. Což ale prostě samozřejmě Česká televize udělá tak, aby to vypadalo, že to opravdu je to hrozný to Rusko a že oni to dělají takové to čistě. Já jsem říkal, že o těchto věcech se nikdy neříká pravda, ale Česká televize ji neříká o žádných, takže je to jedno. Ano, to je pravda. Tak neříká někdy, jasně. Teď mi tady někdo volal po Skypeu a hned to položil David. Aha. Takže David, když tak zavolej ještě jednou, jestli něco chceš, anebo já mu zavolám zpátky, tady s tím není problém. Já věřím, že David nám něco tady k tomu poví. Tak chviličku si počkáme. Aha, tak už ne. Tak to byl možná nějaký omyl. Počkáme si, když tak chviličku. Tak, pánové, já bych tohodle už taky nechal. A můžeme jít ještě možná trošku zase k věcem, které se dějou tady. A to je docela zajímavá informace o tom, že pan prezident Zeman nepotvrdil toho šmardu do toho ministerstva kultury nebo co podobně jako ministra. Na České televizi zase o tom veliký povídání, hostí, všelijaký a podobně. Mluví se o tom od rána do večera. Zase ty názory těch pozvaných hostů se mi zdají nějak podivně jednostranné opět. Jak jste na tom vy? Co si o tom myslíte vy, pánové? A já zase dám slovo nejdřív Milanovi, protože Milan je takový... novinář, tak ten by o tom měl vědět trošičku víc. Tak Milane? No, nevím, jestli jako o tom vím víc než třeba právníci, protože tady to
je, jakoby, řekněme, ústavní, věc ústavního práva. Je to docela složité a zamotané, ale obecně si myslím, že ten problém je v tom, že jak česká ústava, tak české zákony jsou psány tak, aby se dali podle potřeby, aby se dali vyložit tak, jak zrovna kdo potřebuje. A mluvíš o českých zákonech nebo všeobecně o zákonech na celém světě? Já mám obavy, že neznáš jiné zákony jiných rádoby demokratických států, kde to je úplně stejně. No, já mluvím o Čechách, protože tady žiju, ale samozřejmě jako nevylučuju, že to je jinde, ale myslím si, že tady. Mm-hmm. Že je to udělané jako opravdu, jako že je to extrém, že to je prostě schválný, že to není jako chyba, nebo že se vždycky řekne chyba v zákoně, nebo chyba v ústavě, nebo to je špatně, nebo selhali, nebo byli blbí, ale že to prostě je tak schválně udělané, aby se s tím dalo, řekněme, zacházet velmi, velmi kreativně. Jako bych slyšel Honzu, který říká, ne chyba v ústavě, ale chyba ústavy jako takové. Máme tady úplně novou, která je dispozici, kde by se to takto mohli dít. Je to tak, Honzo? Ano, ale to je na mnoho hodin plně asi do jiného pořadu. Každopádně to, že vlastně v ústavě rádoby zakomponovaná nebo zakotvená suverenita občanů je skrze politické strany, a to je ta hrubá chyba. Politické strany jsou neodpovědné, neboť jsou to kolektivní entity. To je velmi důležité si uvědomit. Odpovědný může být jenom jedinec. Osobně odpovědný jedinec. To je možné, ale ne kolektivy. A jakmile už máme zástupce a tak dále, těch je omezené množství, dají se uplatit a tak dále, ovlivňovat, vyhrožovat se jim a podobně, tak potom ta demokracie vezme za své. Takže my to nemáme demokracii, my to máme jakousi hru na demokracii, jakési divadlo, bohužel, a proto se věci dějí tak, jak se dějí. A pokud si Miloš Zeman vykládá ústavu po svém, tak bohužel je to také proto, že ty formulace jsou tam vágní. Já, jakož jsem napsal návrh ústavy, tak vím, že do ústavy se nedá napsat všechno úplně detailně a přesně, protože ta by měla několik tisíc stran. To se bohužel musí napsat nějak obecně, ale pak je k ústavě výklad, který to má potom blíže specifikovat tak, aby se z toho nedala uhnout. A to si myslím, že toto není s naší ústavou zrovna úplně v pořádku. Je psaná vágně, umožňuje poměrně široký operační prostor pro tu či ono stranu, ať už je to strana politiku na jedné straně a na straně prezidenta druhého. Faktem je, že to, že v ústavě je napsáno, že předseda vlády navrhuje a prezident jakoby signuje nebo schvaluje kandidáta, je takový dost na hraně. A pokud se toto děje, a to bych měl trošku za zlý Miloši Zemanovi, tak to znejisťuje právo. A to si myslím, že je to nejhorší poselství, že prostě my máme nepředvídatelné právo v naší zemi. Tím, že je napsaná ústava vágně a mnohem nesprávně, tak vlastně ta nepředvídatelnost práva způsobuje právní nejistotu a tudíž frustraci a tudíž jakýsi neustálej jakoby strach, jak to či ono bude vykládáno. A to si myslím, že by se měli jak politici, tak vyšší státní rozhodující úředníci, tak i Miloš Zeman, jak si chytit za nos a dá to do pořádku, ale oni to neudělají, protože to je prostě to je příliš dobrý nápad. Ale primárně jde vlastně tady o to, tady nejde o ústavu, nebo o spor v ústavě, tady jde o to, že vlastně prezident Zeman hraje svoji politickou hru a prostě dělá to, co posiluje jakoby jeho moc, vlastně on si hraje svoji politickou hru, tam vlastně nejde o to, že by nerozuměl ústavě nebo že by byla špatně napsaná, proto on jako jemu šlo o princip nebo o tu ústavu, on tam jako to už jsme viděli několikrát, on vždycky prostě hraje jakoby politiku, takže jakoby tam
o tohle to jde primárně, protože kdyby tak nebylo, tak by prostě nechal, řekněme, tu personální odpovědnost na těch, na tom premiérovi a prostě premiér si jmenuje svoje ministry a on by to prostě normálně formálně počkrát a bylo by to. Ale tím, že vlastně on hraje svoji jakoby mocenskou hru, tak se dějou tyhle ty tanečky okolo. Tady se vzácně shoduješ právě s tou opozicí současnou, že jo, s těma sluníčkářema a ze všema. A to je, i tady je vidět, to je prostě, no. I tady je vidět taková ta objektivita tvá, jakože tě někdo nemůže říct prostě, že jsi jenom jednostranně zaměřený, takže tady je vidět, že opravdu, když na tom něco asi je, budiš, no tak, že to taky řekne, že to taky. A myslím si, že i já jsem takovej, Honze, takový, jsme všichni takový a tady právě takhle by měla fungovat Česká televize. Ve všem a to je dobře. Ano, to je takhle, dobře, no. Takhle by naopak měla fungovat Česká televize, která tak nefunguje, která prostě dává právě jako prostor jenom té jedné straně, která tak to funguje, no. Takže to se mi na tom líbí, i když, jestli k tomu můžu ještě dodat... Ano, jestli k tomu ještě můžu dodat, já bych to taky tak sice viděl, to je pravda, objektivně, nicméně musím k tomu dodat, že prezident Zeman díky tomu, že to takhle dělá, tak zabraňuje ještě většímu zlu, který by mohlo díky tomu vzniknout, protože víme dobře, že nejen Šmarda, ale i ten Petříček je tam dosazený jakoby teda sociální demokracií, která ale samozřejmě není, jak bych to řekl, úplně, nechci říct svéprávná, ale že je určitě někým taktéž manipulovaná, někým řízena. A koho, kým je řízena, tak to si můžeme zase opět jenom domýšlet. Můžu, Pavle, tě doplnit jenom. Mm-hmm. Tak jenom bych takovou jako poznámku, ať si to potom čtenář, teda posluchač a divák přebere, jak chce. Tak například předseda sociální demokracie Jan Hamáček je členem amerického Aspen Institutu, který je spojen například s lidmi jako Zdeněk Bakala, Madeleine Albrightová a podobně, takže to byla jenom moje věcná připomínka. Ano, a Petříček je samozřejmě dobrým služebníkem pana Pocheho. A kdo je pan Poche, jistě taky víme, kdo komu slouží pan Poche, že? Který měl být tím ministrem zahraničí, ale taky ho tam, patrně díky Zemanovi, taky tam jaksi se nedostal. Tak tam dali toho Petříčka, ale on svým způsobem dělá tu práci takovou nějakou špinavou, dalo by se říct, za toho Pocheho, ne? Nebo to tak není? To je hujerštější než hujer. Tak, přesně tak. Takže tady už řekl, že to takto nebude a že tam prostě si vybere člověka, o kterém ví patrně, jestli můžu mluvit za Zemana, tak řekne, ne, tohle toho znám, víme, jaké měl názory v budoucnu, jak se choval, teda v minulosti, jak se choval, ten tam nepůjde. Vyberte jiného, uvidíme, posoudím, zjistím si, co byl zač a podle toho ho tam buď budu teda delegovat, nebo jak se to řekne jmenovat, a nebo opět ne. No a tady to naráží na tu ústavu, no a je to takový komplikovaný, ale já jsem rád, že to takhle Zeman dělá, protože jinak bychom byli už mnohem, no, víme kde. Ale my mluvíme i o těch vedlejších negativních důsledcích, jo, s Milanem, a to je to znejisťování práva a tak dále. Mm-hmm. Já si totiž myslím, že Miloš Zeman se tím baví. On je takový hravej a on se baví tím, že tím, jak má ten mandát přímo volbou, kterou samozřejmě ale já propaguju, že je správně, protože přímá volba je vždycky to nejlepší, tak z mnoha důvodů, ale o tom bychom museli mluvit dlouhou dobu, tak tím, že cítí ten mandát od občanů, ten nejsilnější mandát, on tak samozřejmě zkouší, kam až to bude a kde jsou ty mantinely, snaží se je posouvat, aby se o něm nikdy nezapomněla psali se o něm knihy, protože myslím si, že to už je to, o co mu jde. No, to si zase já nemyslím. To si asi nemyslím, že by až takhle takovou krutou hru hrál, protože ono... Já bych řekl, že jo. Ono opravdu asi
takovej zase není, že se tím baví, jo, no. Protože tady to není moc o bavení, protože tady jde skutečně o dost životů. A, já vím, ale u ministra kultury to asi nebude tak horký, jako u ministra vnitra nebo u ministra armády nějakýho. Tam, no, je, víme, co předváděl. To jsou silovky, že jo? Tam je to jako opravdu o hubu, ale tady si myslím, že si jako s tím trošku hraje. Víme, hele, víme, co předváděl Herman, že? S těma sudeckýma Němcema a podobně jako ministr kultury. Bere se jako ministr, takže víme, co předváděl tam, a co ukázal, jo? Pozor na to. Tak jo? Tam je Pavle, tam bude asi ještě víc rovin. Jedna rovina je, že vlastně on... Může to být, jak říkáš ty, ale pak tam určitě ještě 100% bude nějaký záměr jakoby mocenský prezidentů, protože on hraje vždycky víc, jakoby víc her na jednou. A o moc mu určitě jde, to je jasné. Jako. Ano. Chtěl bych říct, že byl mu předložen návrh zákona o celostátním referendu a on ho odmítl. Takže on si nepřeje referenda. Znamená to, že tím vlastně, to je sdělení občanů, všichni jste blbci, rozhodovat máme my. My, co jsme ty chytrý, co jsme dlouho v politice, co máme vystudovanou ekonomii a politologii a tak dále a vy pitomci, ostatní, co jezdíte s těma traktorama, nákladňákama a stojíte u soustruhu nebo u rysovacích prken, vy nám toho nekecejte. A to mě jako na něm vadí moc, jako to, že se postavil k referendu, který, jako ten návrh byl výborný, protože byl nezávislý. To, co navrhovali sociální demokratie a ostatní strany, to bylo neuvěřitelná urážka občanstva této země. A ten návrh, který mu byl předložen, já jsem byl u jednoho jednání se Špidlou na vládě, takže vím, jak se k tomu stavili. A mrzí mě to teda velice, že to Zeman nějak nepotvrdil a to mě na něm hadí. A já bych mu jako vyčetl ještě mnoho jiných věcí. Jo. On pár věcí udělal dobře a jeho stanoviska některá jsou správná, ale některá jsou, s kterýma hluboce nesouhlasím. Ale to je věc ano, to já tak názoru, jo? To je věc názoru. Ne, já tak tež, samozřejmě. Je, já tak tež, ale aspoň něco tam je pozitivního, což se u těch různých stanů a topek a podobně nenechá říct, že tam něco pozitivního je. Tam je všechno prostě, všechno dalo by se říct takového negativního proti lidem. Jo? Když to tady aspoň něco, i když, jak říkáš správně, je tam mnoho věcí, s kterým taky nesouhlasím. Ano. Milane, chceš tomu něco? Souhlasím. To je krásný, tak. Jako, abych byl trošku konkrétní, tak já, protože sleduju tu politickou scénu spoustu let, tak já bych třeba Miloši Zemanovi vytknul jeho adoraci zvyšování daní, nelíbí se mi jeho keynesiánství, neboť keynesiánství je o regulaci společnosti, jinými slovy, je to ideologie, která říká, že veřejné služebnictvo má diktovat svému občanstvu, které je živý, co smí a co nesmí. To je něco neuvěřitelného. Takzvané vlády, to je další nemravný pojem, nemají co řídit lidský život, ale mají chránit občany, jejich svobodu a jejich majetek. A pokud to nečiní, a to nečiní, tak je všechno špatně. A to Keynes úplně poplival, on úplně zradil tu libertariánskou filozofii a podporoval to ty regulace a tak dále. Vidíme, kam to až došlo s těmi přeregulacemi. Jo? Víš třeba všechny ty smlouvy o tom genderu a podobně. To jsou neuvěřitelné zásahy do spolužití občanů. Velmi proti. Dobře, Milane. Všechno, co je proti přírodě, je špatně. Já bych jenom řekl, že o občana tady nikdy nešlo. Právě. A to je ta chyba, jo? Takže nedělíme si iluze, že Miloš Zeman je občanský prezident, který dýchá za své občany. To se obávám, já bych, že dýchá za sebe. Jo? Já bych i řekl, že určitým momentem je občanský prezident, ale nemůže být, protože celý systém není pro občanský, že? Tak celý ať systém. To řekne. Ale nahlas. To právě nejde říci. Jestli je takový hrdina, tak ať to řekne. To právě nejde říci, protože tím by to všechno podkoupal i sebe. Já bych asi nebyl tak přísný jako Honza, to prostě takhle funguje jako politika. Tam současná, ano, současná. Dělat jakoby nějaké iluze, jenom prostě jako nemyslet si, že se to dá nějak jakoby změnit. To je prostě hra a ten, kdo má ostřejší lokty a líp tu hru umí hrát, tak se v ní dostane výš, ale nespojoval bych to s nějakým jako
dobrem prolit nebo něco takového. No jasně, no, což je samozřejmě špatně, protože tak o to nám... Špatně o to. Já takového prezidenta nepotřebuju, který nehájí mé zájmy. Nepotřebuju... Mě občana. Nepotřebuju ani vládu, ani ministry, tak, ani takový... Tak. Já potřebuji jenom veřejné služebnictví. Ano, to jo. Tak. Ale musí být pod mojí kontrolou, nebo ne pod mojí, ale pod naší. Honzo, kdyby jsi měl prezidenta, který hájí tvoje zájmy, tak bys musel být prezidentem. Já, ano, správně. Pak by zhájil... Nejde. Pak by zhájil... Ale to pak nejde, to je mi jasný. Pak by zhájil svoje zájmy. Svoje zájmy. Ale pokud ne, ty, ne, svoje pokud ne, ty, jako jenom svoje ne. Ale pokud ty moje zájmy jsou identické s velkým množstvím většinou, těch běžných lidí... Moje zájmy... No, tak já mám na mysli samozřejmě zájmy, které jsou identické se zájmy většiny. Ano. Jako ne ty moje osobní, to se musím řešit sám, ale jako... řekněme, svoboda a bezpečnost a ochrana majetku a tak dále, to jsou věci, které se týkají úplně všech a úplně stejně, jako pokud se nejedná o zločince a já se samozřejmě nezastávám zločinců. Já se zastávám normálních pracovitých lidí, kteří se toho, sami a dělají užitečné věci. Že? Do toho musím vstoupit, neboť mi tady někdo stále volá na telefon. Já jsem říkal, že telefon máme obsazený právě Milanem, tak pokud někdo voláte, a myslím, že to je paní Jana, volejte na Skype. Skype je volný. SVCS-vysílání. Ano, SVCS-vysílání na Skypeu. Dostanete se přímo do vysílání. Ale telefon bohužel jsme museli obsadit Milanem, který má v místě, kde teď je, velmi špatný signál přes Skype, takže jsme nemohli použít tento kanál, aby telefon zůstal volný. Ano, tak fajn. Dobře, pánové, je to tak prostě, je, jako to je v té ústavě nové s názvem Koule, že jo, tak tam je jasně řečeno, že vláda, která, vlastně vláda je nám svým způsobem k ničemu, když neplní to, co má. Ano, a současný systém prostě už si na to nějak zvyknul. Všichni jsme si na to zvykli. Aleš a nesmysly se stávají luxusem. To je ten problém, ano. To je ten problém, že lidi jsou neustále obelhávání, že to nejde jinak, než tak, jak je to všude na světě. Samozřejmě, že to jde jinak, ale ti lidé, kteří mají tu obrovskou moc, zejména skrze peníze a skrze ty veřejné jaksi, instituce, ti, že mají pod palcem policii, armádu, tajní služby a tak dále, tak to asi těžko kdy dopustí, aby ta většina měla aspoň nějaký si pocit, že o ně jako vůbec jde. Všichni se zaklínají demokracii a ochranou, já nevím koho, všeho, ale nakonec ta hra slouží k tomu, že se jedná o upevňování moci těch lidí, kteří už tu moc mají a nechtějí pustit z ruky. No, Milane, máš tomu ještě něco, nebo se ještě koukneme na jiný téma? Ne, k tomuhle už myslím, že jsme řekli. Úplně. No to skoro nemá smysl, protože jako jednotlivé je osoby, dokola. To je pořád dokola a to bychom se zamotali do vlastních sítí, protože jednou je tam Zeman, protože tam bude někdo jiný a bude to pořád stejná píseň. Jako jo. Pokud se nenajde někdo extrémně statečný, který praští pěstí do stola a zařve, všechno je to podvod. Nevěřte tomu, jak se to předkládá, protože správně je to tak a tak a tak, tak než mu vypnou mikrofon, tak by se možná občané dozvěděli aspoň pár věcí, ale já o tom se mě pochybuji, že někdo takovou odvahu bude mít. Jo. A já pochybuji, že by tomu občané uvěřili, že by v zápětí nastala taková prostě mašinerie, že by z něj udělali okamžitě, že se zbláznil. No a dopad by jako Kennedy a všechno by se vzalo zpět a udělali by z něj blázna. Tak, nebo by z něj udělali blázni, se zbláznil. No samozřejmě, že jo. No. A vůbec tak, nic to, tomu nevěřte, co řekl, to je jasné. Tak já myslím, že bylo jako naivní jako být takhle jako radikální a myslet si, že ten člověk jako může jít proti hlavou, proti zdi, tam jde spíš o to, aby prostě uměl v tom nějak v rámci toho systému jako nějak fungovat a třeba jako něco a minimalizovat ztráty, řekněme. Ano. No a to právě si myslím, že prezident Zeman dělá. Ano, že minimalizuje ztráty a proto se chová tak, jak se chová. Jako... Třeba hned teď k tomu Šmardovi, ano. Jako my takhle, my jsme tady nejde, jakoby, že bychom tady něco
mu vyčítali nebo jakoby říkali, že je špatný, protože to vůbec s tím nesouvisí. Tady jsme se bavili jenom jakoby o to, o těch principech, jak to vlastně funguje. Ano. Dobře. Tak jo, pánové, my máme za 7 minut konec, takže já nevím, jestli se ještě koukneme na ten slavný pražský pochod těch homosexuálů a někdo říká buzerantů a podobně, Prague Pride. Já jsem k tomu naprosto neutrální, protože mě se to nějak zatím netýká, ale to je možná ta ohromná chyba, když se k tomu takto lidé staví. Ano, když se mi to zatím netýká, no tak co bych se tím zabýval? Počkej, jako, co si myslíte? Pavle, jak se ti to zatím netýká? Jakoby ty myslíš, že to je přímo, jako na každý? Přímo. Ne, přímo se mi to netýká, přímo mi to nějak neomezuje, přímo mi to nějak, já nevím, neobírá. Já už jsem se lek, jako, že něco s orientací. Ne. Takže není to právě ta chyba, že jsou k tomu lidé většinou liknaví, řeknou, a mě to nezajímá, já mám tady svých starostí dost, já se musím tadyhle platit a podobně, ať si tam dělají, co chtít, se mi do toho, teď mají tu volnost, teď je ta demokracie, tak ať se tam dělají, co chtí. Takže, pánové, co vy na to? Myslíte, že to tak je? Nebo je to nějak jinak? Zkuste to. Milane, nejdřív ty teďko. Já myslím, že jako asi ignorovat to je prostě jako nejlepší věc v rámci zachování duševního zdraví. A že jako není třeba tomu nějak přikládat, jako samozřejmě můžu na to mít názor jakýkoliv, ale jako spíš bych se tím nezabýval, jako třeba místo toho, abych, já nevím, třeba proti tomu protestoval nebo něco, tak jsem třeba jel na tu akci do Příčovka, to mi přijde smyslitelnější. No místo toho přijeli oni tam za vám. No že? Přesně tak, jako když nemůže Mohamed k moře, tak hoře, tak přijde. Tak přijedu za vám. Ono se říká, když se něčemu jakoby věnujeme, něčemu dáváme tu pozornost, tak tomu bohužel dáváme tu energii. I když jsme proti tomu, tak tomu tu energii dáváme, což je špatně. Ano, že? Takže jak to vidíš ty, Honzo? No, tak já to vidím tak, že lidé, kteří jsou skutečně homosexuály, transsexuály a já nevím, jakými sexuály, kteří si to uvědomují a nemohou s tím nic dělat, tak ty vůbec nemají žádnou potřebu to někde prezentovat. Jako oni jsou prostě, oni vidí, že mají tuto odchylku od přirozenosti, ale to je asi stejný, jako kdyby měl člověk 6 prstů, to přece ničemu nevadí, ne? To je prostě v pohodě. Když to nebudu nikde neustále prezentovat, demonstrovat, nebudu o tom mluvit, tak normálně v této zemi je přece zakotveno naprostá rovnost lidí a nic takového se neřeší, všechno je v pohodě a v klidu, takže jaký pak pride, na co jsou hrdí, jako? Mm-hmm. Na svoji odchylku od přirozenosti, to tomu moc nerozumím, jako proč jsou na to hrdí, mm-hmm. Proč je to pride, jako by, jo? Mm-hmm. Přece orientace, pardon Honzo, přece orientace ano. Vlastně nijak, jakoby, nesnižuje, ale ani nezvyšuje hodnotu člověka. Přesně tak, to jsem měl na mysli, že to vůbec nějak neřešíme. Jako normální heterosexuály to neřeší, mají dokonce mezi homosexuály a tak dále. Nechci vyjmenovat všechny ty typy, protože to bychom asi byli tady do rána. Přátelé, a pokud se ty lidi chovají úplně normálně, neagresivně, nic nikomu nevnucujou, nevymáhají si jakákoliv privilegie a tak dále, tak je to úplně v pohodě. Ta spolupráce mezi lidmi různých orientací, myslím tím sexuálních, je úplně v pohodě. Ale tady najednou se demonstruje a vykřikují různý hesla, jak je někdo ublížený a jak nemá všechny ty práva a tak dále. To potom budeme ještě asi brzo demonstrovat za práva hrabošů, to je teď aktuální téma, ano. Potom za práva lišek a budeme demonstrovat za práva virů a bakterií. A jako jak to je? Jako, kde to skončí? Proč? To není potřeba. Nikdo nikomu neubližuje. Tady je naprostá rovnost před zákonem. Tak co kdo chce? Nechápu to. Jako opravdu tomu nerozumím, proč se tomu tak ty lidi věnují, kdo je podporuje, kdo je platí, proč to dělají, doteďka jsem to nepochopil vůbec, jako. Naši volení zástupci, že jo, ten hřib a podobně, okamžitě vyvěsili tu barevnou vlajku na radnici, podporují je všichni tyto,
patrně musí, protože americký velvyslanec, já nevím, jak současný, ale ten bývalý, ten byl vždycky v čele toho průvodu, takže oni tam museli jít s ním, že jo, samozřejmě všichni ty jeho noshledi a podobně. Takže tady vidíme, kdo to podporuje. Jaký to má význam, tomu taky to dobře nerozumím. Já se přiznám, že dřív, když se o tom nemluvilo, tak mi nevadil ale vůbec nikdo, ani cikání, ani homosexuálové, jsem ani nevěděl, že existují pomálu, ano, ani židi, vůbec nikdo mi tenkrát nevadil. V okamžiku, kdy začali vystrkovat a začalo se jim říkat, že je jim ubližováno, no tak tu chvilku mi začalo vadit toto. Ano, protože ve větším případě jsou to menšiny, které se vyvyšují nad většinu. Obávám se, že to ještě jinak, že ti skuteční homosexuálové a tak dále, nechci to zase opakovat, tak ty s tímhle nemají problém. Nic společného, ano. Že je spousta lidí, kteří toto téma zneužívají. Ono je problém vlastně v tom, a to je problém dnešní doby, že naprosto cokoliv, co je v podstatě v pořádku a tak dále, je nějak zneužito a vede k jakémusi rozeštvávání společnosti, k jakési antagonizaci, jaké musí hledání neustálých problémů a tak dále. A obávám se, že smyslem toho je odvádění pozornosti od skutku vážných věcí. A to je, kdo nám vládne, proč nám vládne, jaký má mandát, kde se ta moc bere, od čeho je odvislá a tak dále. To jsou ty zásadní otázky. A tyto jsou podle mě, toto jsou věci, které jsou zástupná témata a dává se jim veliký prostor v médiích proto, aby lidé neměli čas přemýšlet nad těmi vážnými věcmi. Mm-hmm. Tak to si myslím, že je ten důvod. Ano, skutečně, to je můj osobní názor samozřejmě. Skutečně to tak bylo i s těma cikánama, Romama a podobně, že jo? Protože ten správný cikán moc nemá rád ty Romy, kteří jsou ti, kteří naopak pořád chtí, aby se jim věnoval větší pozornost. Ale my přece máme přátelé mezi cikány. Ale jistě, já jenom mezi Romy, i mezi homosexuály a vůbec nám to nevadí, ale oni nám nic nevnucují. Oni si nic nevymáhají násilím, protože není co. Oni mají tu rovnost. No. Všichni mají tu rovnost občanskou. Je zakotvená v ústavě a tato věc se podle mého soudu aspoň zatím neustále dodržuje. Víš, jako ona, ta rovnost, ona ta rovnost je patrně do té doby, dokud se nezneužije nějakým způsobem, nějakou tou skupinou, kteří na tom chtí vymlátit nějaký kapitál nebo nějaký výhody. Ano. Tak do té doby automaticky je, prostě u běžných lidí je automaticky, když někdo ani dřív ty cikány nějak neodsuzoval moc, nebo to, já nevím, teď je to mnohem horší. Jsme nikdy neházeli všechny do jednoho pytle, protože někteří jsou naprosto úžasní. Ano. A říkám, a to jak mezi těmi homosexuály, tak mezi národnostními menšinami a tak dále, to vůbec takhle není. Jako, jsou mezi nimi úžasní lidi a jsou taky samozřejmě mezi nimi lidi, kterým bychom asi ruku nepodali. Že? No. A ty, co bychom jim ruku nepodali, tak ty většinou nejvíc zvou a vytvářejí ty problémy a konflikty. Za ty ostatní jsou úplně v pohodě, pracují, vydělávají si poctivě, nekradou, nelžou, jsou úžasní. Jako. Takže my nejsme žádný xenofobové, ani rasisti, nic takového, to odmítám. To je nesmysl, absolutní nesmysl. No. To jsou všechno nálepky, které vedou k země, k nějakém prostě k rozeštvání společnosti. Já to si rozhodně nepřeju. Ano, a Česká televize a mainstream tohle to právě podporují a díky tomu se stávají právě taky těma rozeštvávačema. Takže zase jsme u toho, co dělá ten mainstream a Česká televize. Milane, na závěr, prosím tě, protože už máme 11 hodin, jestli chceš něco říct k tomu, nebo něco na závěr? No, já myslím, že tomu není třeba nic říkat, že to je naprosto jasný. Všichni jsou jako takový, jaký jsou, nebo lidi jsou prostě různý a je třeba být jakoby tolerantní, ale netáhat jakoby věci, které jsou jako intimní, tak jako nedělat z nich jakoby politiku a vlastně nástroj nějaké jako agendy, která má tady vlastně plně otočit z hůru nohama všechny pořádky a prostě dělat z bílé, černou, z černé, bílou, všechno to jakoby obracet. Já bych jenom dnešní zprávu tady citoval, že v Německu se dostal k soudu případ, že berlínský chlapecký
sbor jde k soudu za to, že odmítl přijmout dívku, tak jakoby to už je myslím, fakt vrchol. Ano, to je ten příklad, ano, když se z toho dělá politikum z věcí, které jsou prostě proti přirozenosti nebo proti běžným dobrým tradicím a tak dále. No, to je jak... absurdní divadlo. Ano, nedávno taky se dostalo k soudu, že nějaká žena udala, že ji znásilnil pohledem. To taky se tady rozvěřovalo, ne? Víme o tom. Jo, taky. No, no, takže to jsou takové absurdity, které můžou opravdu vymyslet jenom nějaký vysoce studovaný lidi na genderových školách, který patrně kvůli tomu byli založený a kvůli tomu existují, aby vymýšleli takovéto ptákoviny nesmyslné. Tak a tím bychom to asi ukončili dnešní pořad s Honzou Piroutkem a Milanem Vidlákem, s kterýma se zároveň loučím. Takže Honzo, ahoj, měj se krásně. Ahoj Milane i Pavle a zdravím všechny posluchače a diváky Rádia Svobodný vysílač. Tak a Milane, ahoj, taky se mi rozloučit. Taky loučím se všemi, dobrou noc všem. Všem posluchačům a divákům. Všem posluchačům i vám dvěma samozřejmě. Ano, děkujeme. Děkujeme. Vy se mějte krásně, hezkou dobrou noc a pokud budete chtít něco říct ještě k tomu a můžete zavolat, tak zítra zase mě do interakce v akci, která je ovšem jenom hodinová od 17 do 18 hodin a bude následovat pořad s reformou společnosti. A na to já vždy extra upozorňuji, že to je jeden z pořadů, který je naprosto konstruktivní a který opravdu ukazuje, jak by systém dál se mohl změnit a jak by to mohlo všechno fungovat tak, aby to nefungovalo tak špatně jako v současné době. Lze to, je to vymyšlený, je toho několik, včetně tady Honzovo ústavy, koule a podobně. To všechno do sebe se nechá tak krásně skloubit, ty nové věci. Do sebe to tak krásně pasuje, že je to až... Mně to vyžaduje čas a osvětu a to bude ještě chvíli trvat. Ano. A logicky uvažovat. Ale jinak to prostě nepůjde, dokud to nezačnete chápat všechno. Tak se nic nezmění. Mějte se hezky, dobrou noc a zítra zase u poslechu Svobodného vysílače, který ale můžete poslouchat celou noc klidně, pokud vás to bude zajímat, neboť bude noční proud z rádia Meta. Mějte se krásně, nashledanou.